Dámy a pánové, je 10 hodin 3 minuty, je správný čas začít dnešní konferenci, která anglickým názvem se jmenuje Knowledge Research Education Conference 2017. My to zkracujeme na KRECON a letošní ročník má pod název Mladá věda ještě žije. Chtěli bychom vás všechny přivítat a předtím, než předám slovo Martinovi Svobodovi, řediteli Národní technické knihovny, která tuto událost hostí, tak bych vás chtěl jenom poprosit, představit se. Jmenuji se Aleš Vlk a mám tady dnešní den vlastně v podstatě jednu jedinou roli, a to je, že budu hlídat čas a to potom řečníkům a všem vám vysvětlím dodatečně. Z technických záležitostí, ještě než se dostaneme k vlastnímu programu k obsahu, chtěl bych poprosit, jenom si zkontrolujte mobilní telefony, aspoň to stlumit na ten tichý mod, jestli mohu poprosit. Další věc, všichni jste dostali taštičky se znakem KRECON, jsou dvě tušky a notýsek, čili nikdo z vás se nemůže vymlouvat na to, že si nemohl dělat poznámky. A pro ty z vás, kteří se chtějí připojit, tak heslo na Wi-Fi je tam. Další věc, prosím vás, jestli se nemýlím, tak tato konference je přenášena, je to na YouTube a může se tam dostat třeba například přes portál vědavýzkum.cz, takže můžete nazdílet na sociálních sítích, aby jsme to všechno vysílali, aby to i ti, kteří se sem nedostali, viděli. Takže já takto začnu velice stručně a Martine, poprosím o slovo tebe jako hostitele této konference. Dobré ráno, děkuji za slovo. Já technikálie doplním ještě tím, že u každého sedadla je i elektřina, takže pokud vám dojdou baterky v počítačích nebo v telefonu, tak pod stolečkem je zásuvka. To bylo čistě formální. Dobré ráno ještě jednou. Vítám vás tady na 7. již pokračování konference KRECON. Vítám tady především paní předsedkyni Akademie věd Evu Zažímalovou a pana rektora Palackého univerzity doktora Millera. A já bych chtěl jenom něco málo přeci jenom říct, nebudu moc zdržovat. Tuhle konferenci pořádáme od roku 2010 s jednou roční mezírkou, je to tedy 7. A vždycky jsme se snažili o to, abychom otevřeli nějaká témata, která hýbají akademickou půdou, výzkumem, a přitom my tady dáváme neutrální půdu, takže tady se dobře hádá, protože my nehájíme zájmy žádné konkrétní školy, žádného konkrétního ústavu, ale hájíme zájmy Knowledge Research Education, jak je název konference. Už ta loňská KRECON se zabývala postavením a výsledky mladé české vědy a vyslechli jsme řadu užitečných příspěvků o tom, co trápí české doktorandy a postdoky. Dovolím si to říci trošku ošklivě, že vlastně vy jste mazivem a hybnou silou toho českého výzkumu. Bez vás, bez vaší práce by se věda a výzkum na českých školách a ústavech zadrhla. A přitom podmínky, ve kterých pracujete, jsou slušně řečeno nedůstojné. A právě cílem této dnešní letošní konference je pokusit se zartikulovat nějaká doporučení, která bychom mohli společnými silami posunout někam do decizní sféry, aby se v té věci, abychom se pokusili něco změnit. Protože toho bude materiálu práce dost, tak jsme konferenci o půl den natáhli, takže dneska je vlastně takový pracovní den, kdy ve skupinách se budete věnovat, po úvodních přednáškách se budete věnovat různým tématům a zítra se tato témata odprezentují a v panelu ještě proberou, vyleští, tak aby závěry byly řádně pádné a efektivní. To je všechno. Já doufám, že se vám tady bude dobře pracovat a že skutečně dojdeme k něčemu, co bude možné použít. Bude to tvrdá práce, takže já vám přeji vaší práci čest. Martine, děkujeme.
Vždycky je to zajímavé, když jsme se mluvili s Martinem, mladá věda ještě žije a potkáme se vždycky ty, co je nám 40+, ale si říkáme, ale přece jenom tak to uvedeme a potom necháme mladým tu cestu. Prosím vás, technicky, tady si všímáte Campus Davice, čili hlavním organizátorem je Campus Davice, což je sdružení pražských vysokých škol sídlících, tady zde v Davicích plus Ústav organické chemie a biochemie Akademie věd České republiky plus za spolupráce Prahy 6. Samozřejmě máme partnery této konference z evropské úrovně, čili Evropská asociace kandidátů doktorandského studia, potom máme další zahraniční účastníky Asociace doktorandů Slovenské republiky a samozřejmě Česká asociace doktorandek a doktorandů naše Česká. Takže to jenom, abyste věděli, že to je ve spolupráci s těmito organizacemi organizováno. Myslím, že jsme nějak v pořádku dojeli ze Zlína, dojeli v pořádku z Ostravy, z Brna, z Plzně, z Prahy Podolí taky, takže já si myslím, že jsme tady všichni. Z mé strany asi všechno a poprosím paní Evu, kdyby byla tak laskavá jako dáma předsedkyně Akademie věd České republiky, aby pronesla svůj příspěvek, zde vám předávám mikrofon a nesmím zapomenout, abych vás vlastně tady uvedl, protože to tady minule zůstal jedno jediné a Martin Fusek přednášel před nějakou tabulkou, kde byl někdo úplně jiný. Takže paní Evo, je to vaše a děkujeme, že jste mezi nás přišla. Dobrý den, dobré ráno, já než tam otevřu, výborně, děkuju. Já než začnu povídat na vymezené téma a protýkám, že se víc soustředím na oblast tedy Akademie věd, tak bych vytkla před závorku jednu věc. Z toho, co tady mý předřečníci říkali, trošku vyplývalo, jako kdyby mladý vědecký pracovník nebo postgraduální student byl cosi zvláštního, co do toho systému nějak tak jako s něj vyčnívá, nebo v toho systému vědy a výzkumu v České republice a kdekoliv jinde. Já chci vytknout před závorku, že tomu tak není, že mladý vědecký pracovník je integrální součástí celého toho systému. A pokud se tady budeme bavit o tom, že mladí vědeští pracovníci mají špatné podmínky pro svou práci, s čímž já souhlasím především z hlediska finančního ohodnocení, tak se to ale týká opět celého toho systému výzkumu a vývoje, protože celý ten systém výzkumu a vývoje v České republice je podhodnocen, jak tedy finančně, tak vnímáním politické reprezentace a my neustále, a myslím, že paní profesorka Hronová z předsednictva grantové agentury by o tom také mohla vyprávět, my neustále musíme obhajovat vlastně prostou existenci. A to si myslíme, že je špatně, tak jenom chci říct, aby tady nevznikl nějaký mylný dojem, že jsou to jenom ti chudáci mladí, kteří jsou pronásledovaní. Není to tak. Jako týká se to i starších vědeckých pracovníků a všech, prostě celý ten systém má velmi málo peněz a řekla bych, možná, když se dělají průzkumy veřejného mínění, tak vždycky ti vědci a vysokoškolští učitelé a vůbec učitelé se umisťují na těch nejvyšších příčkách, ale jako nijak se to nepromítá do jejich finančního ohodnocení. A to teda opravdu nám stačí, abychom prostě mohli v klidu žít a ne, abychom tady bojovali o život. A pamatuju si to ze svých studentských dob a z doby, kdy jsem dělala aspiranturu, tak jsem vždycky každý měsíc počítala, jestli si můžu koupit knížku jednu a nebo ne. Tak nechci tady dělat žádné moralizování, půjdem na to. Já bych řekla, že já se s dovolením stoupnu sem, abych lépe viděla taky na to, co vlastně o čem mluvím. Mladí, talentovaní vědeští pracovníci a já už mezi ta embrya vědeckých pracovníků beru i vlastně postgraduální studenty, anebo řekněme i jako řekněme nadšené diplomanty, je určitě jeden z pilířů akademického života, nejenom na vysokých školách, ale i na Akademii věd. A samozřejmě je to základ teda další generace vědeckých pracovníků a protože mladí lidé většinou daleko snáze jdou proti různým paradigmatům v různých oborech, tak je to vlastně velice podstatné i pro rozvoj stávajících oborů a vznik třeba nových nebo nějakých multidisciplinárních přístupů k řešení různých tedy vědeckých otázek. V případě Akademie věd, ono se to moc neví, ale Akademie věd se velice věnuje výchově především tedy
postgraduálních studentů a postdoktorandů a tady vlastně vidíte nějaká čísla, kolik to bylo v roce 2010, jaký byl celkový počet zaměstnanců a jak teda to vypadalo celkově a kolik z toho bylo doktorandů, což máme tady dole. Takže v roce 2010 necelých 900, teď už máme necelých 1000 a ten nárůst tam je. Samozřejmě záleží na tom, jaká je, řekněme, ta kapacita, kolik ústavy můžou přijmout, to je jiná věc. Ale jenom tady je to celkové číslo a možná vás bude zajímat, jak to vypadá mezi muži a ženami a vidíte, že jako ten počet je více či méně vyrovnaný. Já tady nepůjdu do detailů, jenom abych tady dodržela onen časový limit a nemusela koukat na červenou kartu. Tady není to tedy jenom výchova doktorandů, ale je to také celkově vzdělávací činnost, to znamená od přednášené hodiny, semestrální přednášky, semináře, cvičení. Mnohé z nich pracovníci z akademie věd, speciálně ty specializované kurzy garantují a vidíte, že ta čísla vůbec nejsou malá. Samozřejmě se nedají srovnat s učiteli na vysokých školách, protože prostě tam to je přímo poslání vysokých škol, zatímco u akademie věd je to jedna teda z těch věcí, které samozřejmě děláme a děláme to rádi. Tady zase vidíme nějaká čísla, celkový počet těch doktorandů, kteří jsou školení, tedy počet hlav, jestli to tak můžu říct, je okolo 2000. To číslo se více či méně nemění a tady vidíte teda, že vlastně i ta čísla těch ukončených doktorských prací a těch nově přijatých se více či méně nemění. Tak, možná vás bude zajímat to oborové zastoupení. Je to tedy na Akademii věd, zdůrazňuji, není to celkově, ale přesto ta čísla jsou podle mě velmi zajímavá. Tady v tom levém obrázku modrý je pán, červené je paní. A vidíte, že to oborové zastoupení se dost výrazně liší. Když máme tady někde 50%, tak jsou některé obory, typicky biologické a lékařské a i historické obory a vlastně i další humanitní filologické obory, kdy těch žen je více. Což možná je překvapivé, protože obecně panuje takový dojem, že těch žen v té vědecké sféře je relativně málo. Tady na tom dalším obrázku vlastně to máme rozkreslené, jak se to mění tedy v současné době a vidíte, že zase asi nikoli překvapivě ty počty dokonce mírně poklesly v oblasti matematiky, informatiky a v oblasti aplikované fyziky, ale zase naopak vzrostly v těch sociálně-ekonomických oborech, což popravdě řečeno je trošku dáno tím, že prostě muži většinou, tak jak je nastavené naše společenské vnímání, více požadují vyšší finanční ohodnocení a to se jim nedostává, takže tam ten relativně ten počet žen je vyšší. Aspoň tak si to tedy vysvětlujeme. Pokud je o Akademii věd, jaká je tedy ta formální role postdoktorandů, protože to je ten další stupeň, vlastně už by se dalo říct postdoktorant, řekněme, je mladý vědecký pracovník, i když to tak není úplně přesně podle definice. Tady je vlastně to základní vymezení, tak jak ho říká kariérní řád Akademie věd České republiky, který je veřejně dostupný. Ale co je podstatné, je, že v té kategorii postdoktorant může být zařazen ten mladý vědecký pracovník nejdéle po dobu 5 let po obhájení titulu PhD. Je to proto, protože ta kategorie postdoktorant by neměla být na věky. Ti lidé buď to jsou schopni se stát tedy samostatným vědeckým pracovníkem, to znamená postupně si založit svoji skupinu nebo dělat třeba nějaký velice pokročilý servis, a nebo jsou to lidé, kteří mají teda přejít do té, my na Akademii věd, tomu říkáme tedy odborný pracovník, kde ten člověk vysokoškolsky vzdělaný je schopen třeba vést, já nevím, v mém oboru v chemii analytickou laboratoř, ale nebude stanovovat nové vědecké směry, bude prostě dělat vysoce kvalifikovanou práci, ale nikoli tu samostatnou vědeckou. Takže toto se snažíme dodržovat. Tak a teďka, jaké máme nástroje na Akademii věd teďka pro podporu mladých vědeckých pracovníků? Těch nástrojů, některé jsou přímo cílené na mladé vědecké pracovníky, některé jsou už obecnější. Tady na prvním místě je uvedena akademická prémie, což zrovna přesně je nástroj, který není úplně určen pro mladé vědecké pracovníky, i když minimálně jeden relativně mladý vědecký pracovník tu akademickou prémii získal. To je velice velkorysý grant na 5 roků, na 6 roků, myslím.
myslím, tady pak dál budou nějaké detaily, který je udělován jenom velice málo, většinou udělujeme jednu až tři tu akademickou prémii v celé Akademii věd za jeden rok a je to bohatě finančně podporované, je to na úrovni grantu Evropské výzkumné rady ERC. A pak máme tyhle ty další nástroje, prémie Otto Wichterleho, různé fellowshipy a tak dále, a já o nich pár slov řeknu dál. Začnu tou podporou pro úplně nejmladší. My tomu říkáme mzdová podpora postdoktorandů a je to určené pro mladé postdoktorandy do 3 let po obhájení PhD. Nezapočítává se do toho mateřská dovolená, takže v tomhle to už jsme ohlídali, aby tedy mladé vědecké pracovnice, maminky nebyly tedy diskriminovány. A cílem je tedy zabezpečit jako slušné mzdové zabezpečení, ta mzda měsíční se pohybuje okolo 30 tisíc pro vybrané kvalitní perspektivní postdoktorandy. A smyslem toho programu je dát těm lidem 2 roky jistoty, aby si mohli zažádat o granty, domluvit si postdoktorandský pobyt někde v zahraničí a podobně. Je o to velký zájem v Akademii věd. Tuhle chvíli úspěšnost těch přihlášek se pohybuje někde okolo 35%. Způsob financování je, že je udělován na základě rozhodnutí z centrálních prostředků Akademie věd a je to 600 tisíc na rok osobních nákladů, takže když se to pak rozpočítá, tak to vychází 30 až 32 tisíc na měsíc. Další program je Fellowship Jana Evangelisty Purkyně, to je pro primárně určené, aby se získali vynikající tvůrčí vědeští pracovníci ze zahraničí, ale nikoli neříká se tím, že to musí být zahraniční vědeští pracovníci. Mohou to být lidé od nás, kteří odešli na postdoktorandský pobyt a chtějí se vrátit zpátky. Zase je na to výběrové řízení, uděluje se jich okolo 10 ročně. Teďka uvažujeme o tom, že bychom zavedli i na Akademii věd a trošku se opičíme po Univerzitě Karlově program Primus. My tomu teda říkáme Lumina Quaeruntur, což znamená, jako hledáme pochodně nebo hledáme světla. Já jsem měla pouze 2 roky nepovinné latiny, tak věřím latiníkům. Cílem je zase podpořit mladé vědecké pracovníky a přímo explicitně to určeno na to, aby na jednotlivých ústavech Akademie věd zakládali nové vědecké skupiny. Zase budou poskytovány ty prostředky centrálních prostředků Akademie věd, ale pracoviště se bude spolu podílet na tom. Takže by to mělo, teďka doufám, že se nám podaří teda ten program doladit tak, aby ta první víza mohla být vypsána v příštím roce. O akademické prémii už jsem mluvila, tam jde o to podpořit mimořádné vědecké osobnosti, jejich těžiště práce na Akademii věd a nejsou tam žádná jiná další omezení. Je to na dobu 6 let a maximálně 5 milionů korun na jeden kalendářní rok, což je opravdu velkorysá podpora a ti lidé mohou ty peníze využít velice, řekla bych, flexibilním způsobem, ať už na mzdy, na přístroje, na cestování, na chemikálie, na knihy, je to jenom na nich. Prémie Otto Wichterleho slouží k tomu, aby podpořila mimořádné vědecké osobnosti mladší a uděluje se to formou mzdové podpory, která se vyplácí formou 3 mimořádných odměn. Myslím, že je to asi za rok a půl, nebo tak 110 tisíc korun ročně, tak ono to vychází tak nějak víceméně na 3 roky, je to, po sobě to následuje a ta prémie Otto Wichterleho není nutně vázána na to, že by ten člověk měl svůj vlastní tým. Tím se tedy zásadně liší od toho fellowshipu Purkyněho. Dobrovského fellowship je určen pro mladé zahraniční badatele, kteří chtějí studovat něco, kde potřebují ty zdejší reálie. Takže je to typicky pro historiky, umělecké, dějiny umění, jazykové vědy, ale i geografické, geologické vědy a podobně. Pak máme další program, který jsme zavedli asi před rokem a půl, a to je mezinárodní spolupráce začínajících výzkumníků. Zase je tam nějaký věkový limit, podmínkou je vědecká hodnost a tihle lidé sformulují vědecký projekt, kde podmínkou je, že musí alespoň půl roku strávit v zahraničí, lépe více, a je
ta stáž zahraničí vázána na ten vědecký projekt, se kterým oni soutěžili. Takže to není, že by vyjeli do zahraničí a dělali tam práci pro to zahraniční pracoviště, ale prostě dohodnou se na spolupráci s nějakou laboratoří na nějakém konkrétním výzkumném projektu a součástí toho je, že mohou jet do zahraničí a platíme jim to my jako Akademie věd, takže oni tam nejsou jako někteří, kteří prostě žádají o peníze, ale jsou tam ti, kteří tam s penězi přicházejí, což je staví úplně do jiné roviny. Pak máme další různé věci typu různých workshopů, letních zimních škol a tak dále, ale to už asi není příliš zásadní podpora. Máme různé projekty mobility, které ale zase nejsou jenom pro mladé. Tady jsou některé podmínky uvedeny a jsou tady některé z nich vyjmenovány. Rozjíždí se to a je to vlastně ve spolupráci i s ministerstvem školství. Máme také program regionální spolupráce, který taky není cílený přímo na mladé, ale mladí se ho velmi zúčastňují. A je to dotace, která se poskytuje na konkrétní společný projekt, kde se finančně spolupodílí nějaký územní samosprávný celek nebo jiný subjekt, takže třeba jsme měli projekt na výzkum a záchranu barokních maleb na Broumovsku, například uvádím jeden příklad z mnoha. Samozřejmě to, co pálí mladé vědecké pracovníky, především maminky, ale i teda tatínky, je to, že je velký problém finančně utáhnout kvalitní školku a někde je i problém dítě do té školky dostat. My tady máme několik předškolních zařízení, které provozují buď to přímo Ústavy Akademie věd nebo infrastrukturní organizace Akademie věd. Tady jsou ty kapacity, není to nic omračujícího, ale myslím si, že to pomáhá. Je tam akorát velký problém s tím, jakým způsobem to financovat, protože se naráží na spousty daňových problémů a mnoho lidí na Akademii věd s tímhle tráví spoustu času, jenom proto, aby to prostě bylo, když to řeknu, česky košer a abychom se nedostali do nějakých problémů. Ani my jako vedení Akademie věd, ani teda ty jednotlivé ústavy. Ale snaha tady je a někde to funguje velmi dobře a třeba tady, když zmíním hned to biologické centrum, které je zmíněné v Českých Budějovicích jako první, tak tam ta dětská skupina jako velmi pomáhá třeba i vlastně jedné nositelce grantu ERC.cz, protože ona sama říká, že bez toho by nebyla schopná tu práci dělat. Tak a teďka bych trošičku obecněji řekla, že vlastně ty vzdělávací a výzkumné instituce, to znamená vysoké školy a Akademie věd, samozřejmě by měly být tady to, co je tady tak vznešeně nazváno ohniskem tvořivosti a kritického myšlení. V současné době ale dochází k tomu, že obecně jsou neustálé tendence redukovat ty společenské přínosy vzdělávání a vědy na nějakýsi přímý transfer technologií a na komercializaci jejich výsledků. A to je špatně. Protože nám nejde o to, aby Česká republika byla montovna pro zahraniční společnosti, ale aby tady byla opravdu vyspělá ekonomika s tou vysokou přidanou hodnotou kvalifikované lidské práce aby tady byla ta znalostní základna. A bez té širší výzkumné nebo dobře podporované výzkumné základny tohle není možné. A navíc, já jsem teď minulý týden byla v Koreji, v Jižní Koreji zdůrazňuji, a uvědomila jsem si tam velmi, že oni se velmi soustředují právě teda na ten transfer technologie, na komercializaci. Jsou v tom dobří, ano, beru to na vědomí, jsou v tom dobří, ale jsou velmi úzce profilovaní, což samozřejmě není dobré. Tak a tadyhle pár poznámek, že tou prioritou naší, jak na vysokých školách, tak na Akademii věd, musí být nikoli pouhá odbornost, jakkoliv je to důležité, ale celková úroveň vzdělanosti. Samozřejmě k tomu slouží různá integrace různých vzdělávacích programů a smyslem by mělo být nikoli se už se specializovat, speciálně v té době vzdělávání se, ale chtělo by to, aby lidé opravdu se vzdělávali v tom nejširším možném kontextu. Právě protože tam je velké množství různých synergických efektů a ten člověk pak je schopen daleko víc pojímat i ten svůj vlastní obor, když má ty přesahy do oborů jiných. A samozřejmě jsou obory, které to přímo vyžadují, typicky matematika nebo filozofie.
My jsme zase, když se vrátila zpátky na Akademii věd, my jsme tedy zavedli takzvanou strategii AV21, což na první pohled vypadá, že je to jenom, řekněme, tah pro PR, ale není to tak. My jsme si uvědomili, že Akademie věd pokrývá nejširší škálu vědeckých oborů v České republice a my vlastně ten celkový potenciál nevyužíváme dostatečně. Tak se snažíme ty obory a ty jednotlivé ústavy mezi sebou co nejvíc propojovat právě proto, aby mohli k řešení různých vědeckých otázek přistupovat z toho z úhlu pohledu různých oborů, takže abychom využili ty synergické efekty. A teďka už jeden z posledních slajdů, jak vypadá financování výzkumu a vývoje v České republice. Tady jsou různé zdroje, takové ty půlkruhy a tady vidíme, jak ty zdroje jsou vlastně absorbovány těmi jednotlivými částmi toho sektoru výzkumu a vývoje. Vidíme, že podnikatelé sice hodně investují do vědy, ale také naprosto dominantní část toho vlastně sami spotřebují, zatímco ty podnikatelské investice do vysokoškolského sektoru a do sektoru akademického Akademie věd opravdu nejsou velké. Na druhou stranu Akademie věd i vysoké školy spotřebovávají o něco větší kolečko tedy než ti podnikatelé. Velmi málo se tady projevuje ten soukromý neziskový sektor, ale to asi není úplně překvapivé. Tak a tohle to jsou, co si myslíme, že jsou předpoklady pro další rozvoj vědy a výzkumu a vzdělávání České republice. Především to prostředí důvěry a nových forem spolupráce mezi akademickou a tím nemyslím zdaleka jenom akademii věd, tím myslím je vysoké školy, mezi sférou akademickou a podnikatelskou. Hledání těch synergických efektů na všech úrovních a současně garance svobody bádání. To se týká primárně tedy toho vyhledávacího nezávislého výzkumu, můžeme mu říkat základní, ale to už je jedno, jak tomu budeme říkat. A hlavně to, co si myslím, že tady u nás velmi chybí a stýká se také mladých a týká se to velmi mladých, je jakási trvalá a stabilní veřejná podpora vědy a vzdělávání. A z toho vyplývá, že taky by byla predikovatelná. Protože my třeba jsme povinni, jako Akademie věd, jenom perlička na okraji, už budu končit, my musíme udělat velmi detailní rozpočet, který musíme předložit na ty povinné instituce, ale my vůbec nevíme, kolik vlastně celkově peněz dostaneme. Takže to je takový trošku paradox a já vůbec to tady teď nemyslím, jako, že by byla špatná spolupráce. Poslední 4 roky si myslím, oblast vědy a výzkumu nemůže až tolik stěžovat, pokud to srovnáme s obdobím předtím. Ale ten pocit té stability a té trvalé podpory a toho uznání je z našeho pohledu velmi malý. Tak, to je všechno. Děkuji. Paní Evo, děkujeme moc krát. Time management máte jedničku potrženou. Obsah máte 1-, ale opravila jste se, protože já jsem si dělal poznámku opravdu poctivě. A tam byla mzdová podpora maminek na mateřské dovolené. Já doufám, že počítáte i tatínky na rodičovské dovolené. A pak jste se opravila a doplnila jste to, protože poté, co jsem si zkusil rok na rodičovské dovolené, tak ten obrázek ideální americké ženy, která, kdy 4leté a 2leté dítě si spolu hrají a ona mezi tím dodělává habilitaci, není zcela reálný, musím ano, říct. Já jenom k tomuhle podotknu. Ano, i na Akademii věd už máme pár tatínků na rodičovské dovolené, ne na mateřské, na rodičovské dovolené. Děkuji, to jsme rádi a za všechny tatínky děkujeme. Ale pořád nám maminky nepomáhají s kočárkama do tramvají, teda musím říct. Takže děkuji. Děkuji moc krát. Další řečník, Jaroslav Miller. Proč Jaroslav Miller? Proč? Za prvé, genderově je to vyrovnáno, čili máme ženu a muže. Za další, druhá nejstarší vysoká škola v České republice, která se umisťuje v žebřících, jde nahoru. Takže to je, a ta Univerzita Karlova domácí, to by úplně, jsme si říkali, to by bylo trapné tady v Praze, pozveme někoho zahraničního až z Hané. To je další věc. Jarda obhájil pozici rektora, je v druhém funkčním období, čili si teď už vlastně může říkat téměř, co chce. A měl čas dneska. Takže Jaroslave, je to na tobě. A neměl prezentaci, aby jsme se trochu vystřídili. Roberte, vítej, dělal si poznámky, čili o té predikovatelnosti. Myslím, že je to správný čas, paní Evo, kdy jste řekla ty své doporučení. Další 4 roky, myslím, všechno bude parádně. Jsem o tom bytostně přesvědčen. Jardo, dám tě druhý mikrofon. A nebudu tě okrádat o čas, prosím.
Dámy a pánové, já jsem neslavně proslulý tím, že nesnáším ty nelidské přístroje, které se jmenují mikrofony, a zásadně nepoužívám prezentace. To jsem dodržel pro dnešní den, ale Aleš mi přikázal, že musím mít mikrofon, tak se musím smířit s tím, že budu mluvit do mikrofonu. Prostě doufám, že jsem natolik charismatický řečník, že se obejdu bez prezentací. A skromný, samozřejmě. Univerzita Palackého, když zhruba před rokem vyhodnocovala krátkodobá a střednědobá rizika, tak v oblasti vědy a výzkumu jako riziko číslo jedna vyhodnotila do budoucna doktorská studia. Univerzita Palackého, ale i většina ostatních takzvaných těch kamenných univerzit se potýká s tím, že nám kontinuálně, nějak významně, ale přece jenom, nám klesá počet vysoce kvalitních, ale především, a to je pro mě důležité, vysoce motivovaných uchazečů o doktorská studia. Což samozřejmě nutí kamenné školy k zamyšlení, nutí nás to k určitým strategiím, jak tomu čelit, nutí nás to také k headhuntingu v zahraničí mnohem více než v minulosti a nutí nás to k zamyšlení, co je vlastně špatně na systému doktorského studia v České republice. Samozřejmě ten zájem je oborově nevyrovnaný. Na Univerzitě Palackého, stejně jako na Univerzitě Karlově, pociťujeme skutečně velkou krizi už u neklinických medicínských oborů, které prostě jsou velice náročné a absolventi tohoto studia u těch teoretických medicínských oborů prostě mají nižší ohodnocení než kliniky. Stejná krize je u informatiky. Tam naopak studenti nemají motivaci chodit do doktorského studia, protože často získávají práci prostě rovnou po magisterském studiu. Nicméně ten stav indikuje určité obsahové a systémové problémy spojené s doktorským studiem v České republice a já se teď v průběhu těch 15-17 minut zhruba pokusím velice stručně pohovořit o několika z nich. Možná netypicky nezačnu finanční otázkou, která nás zase na Univerzitě Palackého až tak netrápí. V tom druhém bodě popřu sám sebe za chvíli. Ale co nás opravdu trápí, je velice dlouhé studium doktorandů, často bez viditelného nebo kvalitního výsledku a samozřejmě s tím související dropout, tedy studijní neúspěšnost. Já, když jsem si dělal statistiku na univerzitě, tak jsem zjistil, že v té standardní době studia ukončí pouze 8 až 9% na Univerzitě Palackého, děsivých 8 až 9% doktorát v těch zhruba 4 letech, což je ale pořád lepší, než je průměr České republiky, protože tam hovoříme zhruba o 7%. Obecně díky publikaci o studijní neúspěšnosti, kterou jímž jeden z autorů je Aleš Vlk, z té publikace vychází, že existuje zhruba 50% neúspěšnost v doktorském studiu napříč vysokoškolským sektorem v České republice. My jsme samozřejmě analyzovali tento problém, na který se můžeme dívat různým způsobem. Já jsem o tom často diskutoval s ministerskými úředníky, také se zde přítomným Robertem, a když se vžiju do role státu, do optiky státu, tak stát vlastně může říct, no ale to je zmařená investice. Že jo? My dáváme vysokým školám nějaké příspěvky, v okamžiku, kdy 50 nebo až 60% těch studentů prostě nedokončí studium, tak z pozice státu to může být pociťováno jako zmařená investice. My skutečně vedeme krvavou debatu, která není jednoduchá na Univerzitě Palackého a dospěli jsme k závěru, že jedním ze skutečně jako podstatných problémů je skutečnost, že ústavy, katedry hospodaří s penězi, které nejsou jejich. Jinými slovy, když máte cizí peníze, tak vás nic nenutí k efektivnímu jednání, nenutí vás nic k určité racionalitě, ale rádi ty peníze prostě rozfofrujete. Což se bohužel často odráží v té skutečnosti, že některé katedry na řadě vysokých škol berou téměř všechny doktorandy nebo uchazeče doktorské studium, kteří se přihlásí nezávisle na kvalitě. No a protože ta kvalita u, řekněme, poloviny a motivace hlavně u poloviny doktorských doktorandů je sporná, tak řada z nich prostě skončí. Často po té, co uplyne doba, kdy pobírají stipendium. A
My samozřejmě jsme se tímhletím velice zabývali, já jsem se nechal udělat statistiku uvnitř univerzity a dospěli jsme k závěru, že jediný možný systém je systém kofinancování stát a univerzita. Nabízí se samozřejmě, aby katedry nabízely doktorandům úvazky, u nás třeba na Přírodovědecké fakultě je to minimálně 0,2, tak, aby katedra byla finančně zainteresovaná na doktorském studiu, to znamená, aby musela nakládat se svými vlastními prostředky. Tenhle ten systém, který mi osobně se líbí, má jednu vadu, a totiž v tom, že řada humanitních fakult nebo sociálně zaměřených fakult není schopná ufinancovat tímto způsobem větší, řekněme, počet doktorandů. Proto momentálně uvažujeme o systému, velice stručně, o systému určitých bonifikací a penalizací, který by byl navázaný na úspěšnost doktorského studia, a probíráme se jaksi houští názorů, které jak si tomuto systému vysoce aplaudují a naopak ho kritizují. Výsledkem bude nějaký hybridní systém, složený na některých fakultách z úvazků a na některých fakultách z tohoto systému, řekněme, penalizací a bonifikací za kvalitní a úspěšné doktorské studium. To je, řekl bych, první výzva, které čelí české vysoké školy. Ta druhá samozřejmě souvisí s tou první, a to je finanční ohodnocení doktorandu. Jak jistě víte, tak stát momentálně posílá českým vysokým školám, tuším se, 2500 korun na jednoho doktoranda. Když to dobře půjde, sněmovna schválí rozpočet, tak ta výše, kterou bude posílat stát, se zvedne zhruba na 10,5 tisíce, řekněme. Ale já musím říci, že často, když o tomhle problému mluvím s kolegy rektory, tak řada z nich si stěžuje, že stát prostě posílá málo peněz, že ty vysoké školy nemají příliš mnoho manévrovacího prostoru. Teď mě možná nebudete mít rádi, ale já jsem bytostně přesvědčen o tom, že to je dobře. Je to dobře, protože, a stojím si za tím, prostě bez kofinancování společného univerzity a státu ten systém prostě není transparentní, není samonosný, není průchodný a generuje řadu negativních vedlejších efektů. Čili tady se vracím vlastně k tomu prvnímu bodu, o kterém jsem mluvil. Samozřejmě můžeme hovořit o tom, že všechny vysoké školy mají relativně bohaté stipendijní fondy. Ještě před 4 lety na Univerzitě Palackého byly stipendijní fondy ve výši zhruba 60 až 70 milionů korun. A v podstatě to byly mrtvé peníze, protože podle zákona stipendijní fondy nemůžete využít pro nic jiného, než je poslat zpátky těm studentům v nějaké formě. A byly to mrtvé peníze, prostě ležely v té bance, nikdo s nimi nepracoval, nám se to podařilo rozhýbat, takže my dnes používáme stipendijní fondy jako jeden ze zdrojů kofinancování doktorských studií na Univerzitě Palackého, a na podobný systém, řekl bych, najelo více českých univerzit. Samozřejmě ve hře jsou také vnitrouniverzitní projekty, ne nepodobné těm, o kterých mluvila paní předsedkyně věd před chvílí. Ve hře jsou samozřejmě projekty školitelů. Na Univerzitě Palackého máme směrnici rektora, která v podstatě dohlíží na tom, aby projekty, které podává profesor na katedře, měly v sobě jaksi zabudovánu nějakou účast doktorandu, ale samozřejmě máme také řadu jiných mechanismů, jak podporovat finančně doktoranty na Univerzitě Palackého. Jeden z nich, který se nám velice osvědčil, je nadační fond Univerzity Palackého, do kterého přispívá, děkuji, Česká spořitelna. Teď zrovna tady generální ředitel České spořitelny není, mohl o sobě uslyšet pár pochválných slov. Přispívají na to soukromé firmy, se kterými univerzita spolupracuje, a samozřejmě naši absolventi. A nadační fond poskytuje příspěvek na mezinárodní, to zdůrazňuji, ten projekt musí mít prostě mezinárodní rozměr, na mezinárodní projekty, vědecké projekty našich doktorandů. A co je půvabné, jeden doktorand může na jeden projekt dostat 250 tisíc korun jednorázově, a co je půvabné, nemusí se zdržovat nějakou větší administrativou. My prostě našim studentům věříme, vložíme do nich důvěru, a za několik let fungování nadačního fondu nespomínám si na jediný případ, kdybychom museli řešit nějakou zpronevěru peněz nebo, řekněme, ztrátu důvěry. Prostě chápeme to jako určitý joint venture univerzity a našich doktorandů. Tak, třetí problém, o kterým samozřejmě se velice často bavíme s kolegy z ostatních univerzit, je problém inbreedingu, tedy taková ta samo,
ten samooplodňovací mechanismus, kdy student prostě k nám přijde ze střední školy, udělá u nás bakaláře, protože se mu to líbí, tak si udělá magistra, najde si nějakou holku a chce zůstat ve městě, tak si udělá prostě doktorát, no a pak ještě v nejideálnějším případě pro něj zůstane na té univerzitě jako postdoktorant, jako docent, a protože Univerzita Palackého uvažuje o koupi hospice, tak nakonec skončí v tom hospicu, že jo. Nakonec skončí to v hospicu, čímž naplníme moje volební rektorské heslo, které znělo z Univerzity Palackého od kolébky do hrobu, přátelé. Podle hrubých statistik, které my máme k dispozici, zhruba 70, mezi 60 až 70% studentů doktorského studia jsou naši vlastní absolventi. Musím říct, že to číslo se postupně, pomalu, kontinuálně snižuje. Před ještě 10 lety to číslo bylo vyšší. Nicméně i tak je prostě to procento příliš vysoké, protože na řadě západních univerzit, na kterých jsem měl tu čest působit, je ta kritická hranice 50%, ale spíše méně. Samozřejmě ten inbreeding je záležitost, o které se diskutuje dlouho. Školy mají různé strategie, které s větší nebo menší mírou úspěchu používají. Univerzita Palackého se snaží řešit tento problém v souvislosti s internacionalizací. My se snažíme v mnohem větší míře jak si rekrutovat do našich doktorských studií zahraniční uchazeče, což samozřejmě není úplně lehká disciplína, protože je to otázka konkurenceschopnosti vůči zahraničním univerzitám. Proto jsme před několika lety spustili, jeden příklad za všechny, stipendium Josefa Ludvíka Fischera, což byl první rektor obnovené Univerzity Palackého po válce, ve kterém nabízíme nadstandardní a velice konkurenceschopné podmínky doktorandům, kteří přicházejí ze zahraničí. Takže se nám několikrát stalo, že doktorandi, kteří mířili na Uppsalu, nebo do Vídně, nebo do Göttingenu, nakonec přišli do Olomouce. V současné době, včera jsem to počítal, v tomto režimu studuje asi 25 studentů, ale ten program existuje 2 roky a rádi bychom ho po dobré zkušenosti zatím rozšířili. Tak, mám ještě čas. Kromě toho, po dohodě s tou rankingovou společností, prestižní, která se jmenuje Times Higher Education, jsme se dohodli, že na jejich portálu, který se jmenuje Unijobs, který používá ročně několik desítek milionů uchazečů o práci v akademickém prostředí a zhruba 2000 univerzit, inzerujeme od tohoto roku nejenom vědecké pozice pro akademiky, ale také kóly, které se týkají uchazečů o doktorandská studia na Univerzitě Palackého. Slibujeme si od toho, že budeme v lednu a v únoru, kdy budeme zahajovat přijímací řízení do doktorských studií, tak si od toho slibujeme, že budeme zaplaveni doktorskými přihláškami ze všech koutů světa. No a do 5 minut se vlezu ještě u jednoho z bodů a ten se týká budoucího uplatnění doktorandu. To samozřejmě je součástí příběhu, budoucí uplatnění doktorandu, protože český vysokoškolský trh a také Akademie věd do toho patří, nebo vědecký trh, není natolik robustní, aby jaksi pravidelně absorboval všechny zajímavé studenty doktorského studia, nebo spíše absolventy doktorského studia, tak se samozřejmě zamýšlíme nad tím, jak nabídnout výborným, motivovaným absolventům doktorského studia nějakou perspektivu. V Německu to před asi 10 nebo 15 lety vyřešili systémem junior profesorů, tak aby jaksi mohli pečovat o ten wissenschaftliche Nachwuchs, jak oni tomu říkají, tedy ten vědecký dorost. V českých podmínkách se nám jeví jako poměrně dobrá strategie, systém postdoktorandských stipendií a juniorských grantů, u kterých bych se chtěl zastavit. Pokud vím, mimo jiné tedy, pokud vím, všechny ty 3 velké kamenné univerzity, UKMU, Univerzita Palackého, buď mají nebo plánují jaksi systém těch postdoktorandských juniorských grantů. Na Univerzitě Palackého bude mít od ledna podobu
financování projektů ve třech oblastech, medicínské projekty, přírodovědné a humanitní a sociální, kde jaksi mladý postdoktorant se svým týmem může získat financování na 3 roky v hodnotě 4 milionů korun. Prostě snažíme se mobilizovat prostředky, abychom postdoktorandům nabídli určitou důstojnou existenci po doktorátu a hlavně dali jim šanci ukázat, co v nich je. Pokud to neukáží za tu limitovanou dobu, jak se s nimi prostě rozloučíme. Svět je krutý. No a poslední věc, o které bych chtěl promluvit v průběhu poslední minuty, je, že pro nás je skutečně důležitou součástí příběhu také prezentace, schopnost komunikace vědy, schopnost prezentovat výsledky našeho výzkumu. Velice často jsem se v životě setkal s tím, že excelentní vědec neuměl jaksi úplně komunikovat výsledky svého výzkumu, neuměl poutavě pohovořit o svých vědeckých výzkumech, což se samozřejmě potom přelívá do těch mladších generací. Takže pro nás, pro Univerzitu Palackého, je to jedna podstatná, skutečně podstatná součást příběhu a na univerzitě organizujeme různé formáty typu Peča Kuča. A je to také součástí doktorského studia přímo, aby naši doktorandi uměli poutavým, atraktivním způsobem, hlavně jednoduchým, sdělit laické veřejnosti, která konec konců nás platí, sdělit laické veřejnosti vlastně, o čem je náš výzkum, k čemu je dobrý, proč je to důležité, co jsme vybádali. Dámy a pánové, ušetřil jsem možná jednu minutu, kterou rád dám dalším kolegům k dispozici. Děkuji. Jaroslave, děkujeme mockrát. Já jsem si dělal poznámky a jedno malý mínus jsem dal, ale pak jsem se tak zaposlouchal, že jsem zapomněl, za co jsem ho dal, takže bohužel tě odmazávám, ale říkám si, opravdu jedete od narození po smrt, už mi tam schází jenom univerzitní hřbitov, ten tam ještě není. Takže si myslím, že je co... K tomu bych jenom dodal, já jsem 3 roky strávil v Oxfordu, kde mají hřbitov univerzitní a tak jsem se jako potom pídil, kdo tam může být pohřbený, že jo? Protože sám na to aspiruju, docela by se mi to líbilo. Ale zjistil jsem ke svému velkému žalu, že na tom univerzitním hřbitově mohou být pohřbeni pouze absolventi Oxfordské univerzity, kteří zemřou do 45. roku svého věku. Tak mám smíšené pocity, mě už se to nepodaří asi. A tak budu ležet jinde, no. Děkuji, ale bylo to těsné, jsi jenom o rok starší než já, je to těsné. Takže každopádně děkujeme. Ještě jeden důvod, proč vedle sebe byla Akademie věd a Univerzita Palackého v Olomouci, jak možná někteří z vás víte, tak samozřejmě po novele vysokoškolského zákona byla první podepsaná dohoda o spolupráci na realizaci doktorského studia právě mezi Univerzitou Palackého a Akademií věd. Ne, že by se předtím nespolupracovalo, ale tady jsme marketingově využili možnosti, že se něco mění a řekli jsme, že jsme ty první, což samozřejmě za to stojí. Udělali jsme si dobré PR, jak o tom říkal Jarda, a jsme jedni zase z prvních po něčem. Takže je tady i ta spolupráce mezi dvěma institucemi, která je jistě následování hodná a Akademie věd určitě pokračuje ve spolupráci s dalšími vysokými školami. Takže to jsme slyšeli dva názory, veskrze pozitivní, nějaké osobní vyjádření o tom, něco se děje, což je důležité. Vidíte, že i na jednotlivých vysokých školách se něco děje, záleží na oboru. A teď bychom se podívali v těch dvou dalších příspěvcích maličko do zahraničí, čili první věc, já bych poprosil Evelinu, aby se připravila, čili nějaké mezinárodní srovnávání té situace mladých vědeckých pracovníků. Ne každý máme načteno a zjištěno, co se děje v evropském kontextu a potom se podíváme teda posléze na Slovensko. Čili Evelina Jen Dobrý, jak to je ještě dvě, dědeček byl Polák, tak mě něco naučil, takže to je asi jediné a dávám tady slova, the floor is yours. Thank you very much. I'm not as much charismatic as Rector Miller, so I do have my presentation. Can you turn it off, please? So once again, good morning, everyone. My name is Evelina Pabianczyk-Wlazło. I know my surname is a little bit difficult to pronunciate, but I would like to thank you once again for inviting me, and please accept congratulations for organizers for this a wonderful event.
So today I'm here. I have the pleasure and the honor to represent a very unique organization at European level, which is European Council of Doctoral Candidates and Junior Researchers. And today I will give you a short outline on early career researchers landscape across Europe. So basically, I will present to you who we are, what is our mission and vision, what we do on daily basis, and I would also present you basic statistics on early career researchers in Europe. I will also try to encourage you to collaborate with us, but let me go through the presentation, and at the end I will give a short outline of that. Short information about me, just to prove you that I'm also a early career researcher, and I know the pros and cons of being a researcher. So I basically graduated from biotechnology, biomedical engineering and management. Right now I'm a doctoral candidate in technical studies in material engineering. I'm also an entrepreneur because with my colleague we established a startup in textile engineering, so I know this part of researchers' life as well. And my history in Eurodoc started by being a general board member, then a president last year, and right now I'm on my retirement as an advisory board member. My basic interest concerns open science, open data, research quality, research integrity, and gender equality. But specifically right now, because I'm from Poland and we are in the progress of very important amendment of the bill, Law on Higher Education, I'm totally interested in doctoral schools and evaluation of higher education institutions. So coming back to the topic, Eurodoc was founded in Spain in 2002. It is a volunteer, non-for-profit international federation of national associations representing early career researchers. Early career researcher means both doctoral candidates and junior researchers, so PhD holders that are not yet fully independent. So right now we have 32 members and 4 observers. We generally work to represent early career researchers at the European level and to contribute to European research area and European higher education area policies, where all researchers are duly recognized for their contributions to science and research. So as you can see, the coverage of our organization is quite big. Please mind on the circulation of any kind of information around our community. Our mission is to generally represent and consolidate the community of early career researchers, to create a platform or of communication and of collaboration between countries, between different countries, also to participate actively in policy making at a European level and to represent our interest, the interest of early career researchers in front of European and non-European organizations and in front of the most important bodies in European Commission. We also want to share best practices among our members, and our core value is the European Charter for Researchers, which we believe that should be introduced in every country. So what do we exactly do on a daily basis? We monitor the social and working conditions of early career researchers in our member countries. We elaborate common position statement on very important situation, for example, Brexit or on open access. We also do represent early career researchers at the relevant European bodies and stakeholders. For example, this is the current Eurodoc board with Eva Hnatková as a general board member. They were in Brussels in October this year at Directorate General for Research and Innovation at European Commission. And we also do take part in European projects, which is a very important activity of our organization. So let me start with basic statistics. But before I do that, I would like to give you a short note about the methodology of our survey. So each year, Eurodoc sends a survey to our members, and every national association representing early career researchers in each country is filling up the survey. So that's the main case. In most cases, we asked for
as sources to statistical data in each country, but not always it was available. So I just wanted you to know before you will referring to this presentation that this is the type of methodology that we adopted for these purposes. So basically, basically, national associations among our Eurodoc member countries differ because most of them are non-for-profit organization. We have advisory body which is in Ukraine or official student representative body which is here in Czech Republic, but we have also public body which is in Hungary. In each country it differs also in terms of what are the members of national association. As you can see, doctor candidates are represented in Poland, in Hungary, and in Netherlands. Part of them are doctoral candidates and postdocs, and the others are representing researchers in general, teachers, lecturers, and this is in Finland, in Portugal, something like this. Then let's go to status of doctoral candidates. This is very important because the status of doctoral candidates imposes social benefits, employment conditions of every early career researcher. So basically we have the current status and the preferred status of doctoral candidates. So we have employee status, which is in Norway, in Netherlands, and in Switzerland. Both, and I know this is in France, as far as I know, and in Ukraine, and majority of organizations stated that doctoral candidates are students. But what are preferred? As you can see, in vast majority, preferred status of doctoral candidate is to be an employee, because it intakes all the social benefits, the stability of working conditions, and so on. So this is very, very important. There are organizations which want to combine this. So let's keep the discounts and other benefits of being a student, but we want to have as well a social security, a contract with other important benefits. In terms of statistics on incomes, but please mind that the methodology. I have to be sure that you understand the methodology that we did. We get the responses from our members. These values also were calculated sometimes by averaging the intervals, because not always we were able to give a particular value of the income. So as you can see, the main value is around 1,300 euro. And majority of countries like Ukraine, Czech Republic, Serbia, Poland, Lithuania, Hungary, Italy are below the average value. But let us check the Big Mac Index, which was presented by The Economist, and this presents the purchasing power parity of the money. So as we can see, Netherlands, Norway, France, and UK have much bigger purchasing power parity than other countries like Ukraine, Lithuania, Poland, Hungary, and so on. What about social benefits? Social benefits are also an important part of researchers' life. So in case of doctoral candidates, cultural services, the same with public services like discounts for public transport, are maintained. Pension schemes, not in all cases, and health insurance as well. But in terms of junior researchers, so a PhD holders, it changes a lot. Cultural services and public services are maintained only in Lithuania and in UK. So that is also important to enable a PhD holders to take advantage of cultural events, public services as well, because this is also an important part of our lives. What about duration of regular PhD training in years? So as you can see, the trends are between 3 and 5 years. Almost half of our respondents stated that 3 years is in Italy, Germany, France, Serbia,
Latvia, Ukraine, Slovakia. There are some between, and Netherlands, Switzerland, Czech Republic, Finland, Poland, around 4 years. But I know it could change and it could differ among countries, because, for example, in Poland we have 4 years of PhD training, but we can prolong the training by 2 years by law. Right now the law is enabling us to make a prolongation for 2 years. What about the defense? How much time in reality we need to defend the thesis, and what's the percentage of people that are successfully obtaining the PhD degree? So in terms of years, the mean value between the members that responded to our questions is around 4 years and 6 months, and 4.6, sorry. And what about the percentage? This, as you can see, differs across all the line. The mean value is around 60%, but we can find countries which are around 30 or 40, like in Poland, for example. But we can also find countries with very high percentage of defense, like UK. In France, depending on the field of science, the defense ratio reaches even 90%. So there are differences between countries, as you can see, and we can imagine what is the reason of that. The reason of that is our conditions that researchers are living in each country. As we can see, in Western countries or in Northern countries of Europe, the conditions are much better. Researchers are having equal conditions, they are having good employment conditions, high salaries, they are able to live from making their research. So this is much easier when you have money for your living, when you can buy your food, you can pay your expenses, your house and so on, and do what you like to do, so do your research. This is very important. So if a government of a country wants to increase the ratio of people that are successfully obtaining a PhD doctorate, they must take into account the conditions in which early career researchers are making their work. So I would like to, I'm almost finishing the presentation, but before I will do that, I would like to encourage you to work with us, because you can do that through our working groups. If you're interested in employment and career development, equality, the general equality, not only gender equality, but equality among researchers, interdisciplinarity, mobility, policy research, or PhD training and open access, please contact us through our website or through contact I'm showing at the end of my presentation. If you're still hesitating, a few words about our activity. So each year we organize very high quality conferences on particular topics. For example, this year it was open access and open data and challenges for early career researchers that open access brings together. And this is very important, because open access is a very important case. We also do organize an internal workshops. We take part, and we also organize surveys in which you could help and you could take part in. We collaborate with different organizations at European level. We also take part in projects, which is also very important to mention, like Super ProfDoc and modern doctorates. In many countries, people don't know what are modern doctorates. So I strongly encourage you to visit our website and to see what modern doctorates are and how supervisors can supervise their doctoral candidates at modern doctorates, and many more. So thank you very much for your attention. It was a pleasure to let's say, market our organization among Czech Republic doctoral candidates and junior researchers. Please contact us in case of any questions. Thank you very much. Tak děkujem bardzo. Thank you very much. Takže vidíme, že situace se liší v různých zemích, je různá, opravdu podmínky jsou různé, ale vidíme některé faktory, které mohou být společné mladému
doktorandskému pracovníkovi či pracovnici, mladému vědci, a určitě těch dat je k dispozici víc a stojí za to potom se na to podívat a přečíst si to. Co je nám asi země, která nám je naším srdcím nejbližší, mě jako polovičnímu Maďarovi určitě, to je Slovensko, ze kterým jsme se přátelsky rozešli, nicméně nadále udržujeme přátelské vztahy na všech možných úrovních, čili proč se dívat rovnou do Švýcarska, když se nejdřív můžeme podívat třeba například do Slovenska a poprosíme Katarínu, která má příspěvek o tom, jak vlastně vypadá dneska mladý vědecký pracovník u našich východních sousedů. Kataríno, předávám slovo a je to vaše. Ďakujem. No ako vyzerá mladý vědecký pracovník, tak vyzerá ako ja, lebo ja som mladý vedecký pracovník. Poprosila by som ešte prezentáciu. V podstate na začiatku ja veľmi pekne by som chcela poďakovať za to, že ste nás sem pozvali, pretože naozaj problematika mladých vedeckých pracovníkov, ďakujem, a doktorandov je otázka aktuálna, treba ju riešiť, pretože kto zostane nakoniec na tých školách? No tí, ktorí sú teraz mladí vedeckí pracovníci a budú postupovať ďalej. Ono takéto starnutie tých učiteľov alebo docentov, profesorov, ja som si dneska čítala, alebo teda včera čítala stav vysokého školstva na Slovensku, že máme na najstarší profesor za minulý rok mal 90 rokov, ktorý pôsobil na, niekde na univerzite, tak samozrejme je to úctihodné, ale treba dať miesto aj tým mladým, teda podľa mňa. A užívať si práve ten dôchodok, ja by som to tak povedala, nie? A myslím si, že mnohí z vás budú so mnou súhlasiť. A tak ja by som vám predstavila, tak čo je to tá asociácia doktorandov Slovenska, pretože my pôsobíme tiež... Ops. Funguje? Nefunguje mi to? Už to je? Výborne. Takže, Asociácia doktorandov Slovenska je občianske združenie. Znova pôsobíme, existuje mnoho rôznych nejakých organizácií, ktoré sú zriadené priamo zákonom, ako napríklad Študentská rada vysokých škôl, ktorá taktiež zastupuje záujmy na Slovensku, teda bakalárov, magistrov a doktorandov, ale s ktorou veľmi dobre spolupracujeme, musím povedať, a Asociácia doktorandov Slovenska zastupuje doktorandov a aj tých mladých vedeckých pracovníkov, pretože tí, ktorí potom pokračujú ďalej, zostávajú na tých školách, aby mali zostať pôsobiť jednak v tej akademickej sfére alebo v oblasti vedy a výskumu v rôznych inštitúciách. Boli sme založení v roku 2002, čiže máme tiež také dlhšie už pôsobenie, ale taká tá reálna možno aktivita, to, čo sa skutočne deje, bolo, ja by som povedala, alebo kedy sa Asociácia doktorandov Slovenska zviditeľnila, je možno za posledných takých 7-8 rokov, kedy naozaj začala chodiť medzi doktorantov, začala riešiť tie reálne problémy, zisťovať, čo sa vlastne deje, čo sú tie problémy, ale tak oni viete, každý má svoj problém, na každej univerzite niečo je, ale zisťovať to, analyzovať a hlavne posúvať to ďalej. Asociácia doktorandov Slovenska má svojich členov, máme valné zhromaždenie, dozornú radu, správnu radu. Na čele správnej rady, alebo teda predsedničkou som momentálne druhý rok ja. Máme tu aj môjho podpredsedu, tam je Martin Ševčovič, podpredseda Asociácie doktorandov Slovenska. A ešte máme dvoch členov správnej rady. Za normálnych okolností by sme mali byť piati, ale máme jedno voľné miesto, pravdepodobne budeme mať voľby. Ja som vám tu ukázala, v rámci dozornej rady pôsobia v podstate predchádzajúci predsedníci alebo predsedovia Asociácie doktorandov Slovenska. Dozornú radu, tá nás kontroluje, vykonáva rôzne, alebo teda poradenstvo, lebo však nie je jednoduché prebrať po niekom predsedníctvo a pokračovať ďalej v činnosti. A správna rada v podstate pôsobí ďalšie 2 roky. Ale toto je také, že o Asociácii doktorandov Slovenska, a možno, že sú tu aj nejakí Slováci, ktorí potom budú chcieť pôsobiť, sa vrátiť domov a pôsobiť v oblasti vedy a výskumu na Slovensku, lebo tak čo je problémom u nás, čo riešime, je to, že nám naši
študenti odchádzajú práve do Čiech, takže potom by ste sa mohli aj vrátiť domov. Nie je to u nás až také zlé, uvidíte. Členov máme, momentálne vám viem presne povedať, koľko máme členov. Členov asociácie doktorandov máme približne 130, je to absolútne dobrovoľné, môžu sa prihlásiť. Ale samozrejme, že riešime problémy nielen členov, ale riešime problémy všetkých, ktorí nás oslovia, alebo tak nemôžem niekomu povedať, že ty nie si náš člen, ale si doktorant, tak si to vyrieš sám. Niekedy je problém práve ten doktorandov, ktorý aj mladých vedeckých pracovníkov, že sa tak trochu boja ozvať na tej svojej fakulte. Boja sa treba osloviť toho svojho prodekana, alebo a všetko sa dá vyriešiť práve cez toho prodekana alebo školiteľa, ale práve tým, že majú obavu o to svoje miesto, o to, či nakoniec skončia to svoje štúdium a potom, aby napríklad pokračovali ďalej, respektíve sa neskôr stali docentom, tak sa boja ísť priamo. Čiže oslovujú skôr nás, aby sme to za nich nejakým spôsobom tlmočili alebo riešili. A pritom mnohokrát ide úplne o pre nás banálne veci, ktoré naozaj sa stačí iba dobrou komunikáciou možno vyriešiť. Ale vravím, vždy sa snažíme pomôcť každému ako asociácia doktorandov Slovenska. Robíme to všetko vo svojom voľnom čase, ktorý ešte si stále vieme nejaký nájsť. Ja pôsobím už ako odborný asistent, aby som vám ešte tak povedala, že aký je asi môj voľný čas ako odborný asistent na fakulte manažmentu na Univerzite Komenského v Bratislave, čo je teda, to viete, že najstaršia a najväčšia zatiaľ univerzita u nás na Slovensku. Na budúci rok akademicky budeme práve oslavovať 100 ročnicu, 100. ročník akademicky, tak to bude asi veľké. A prečo vravím, že to bude veľké, ja sa tu tam preklikám, pretože Asociácia doktorandov Slovenska, tu som sa chcela prekliknúť, organizuje každý rok Slovenské doktorandské fórum. Už 5 rokov organizujeme Slovenské doktorandské fórum, na ktoré môžu prísť doktorandi a práve zisťujeme to, aké sú problémy, prizývame si rôzne organizácie, niečo takéto ako vy, ale my to tak domácky, ale vždycky si radi pozveme aj zahraničných a práve tuto s Českou asociáciou doktorandov a doktorandek. Máme tiež takú veľmi dobrú spoluprácu. Mali sme to práve pred 2 týždňami na Žilinskej univerzite v Žiline. Vždy tu máme spolupráci s nejakou univerzitou. A naozaj tie výstupy z tohoto Slovenského doktorandského fóra nám vedia povedať o tej reálnej situácii. Tento rok sme tu mali práve zamerané na mobilitu, na možnosti využívania grantov, projektov, kde sme sa snažili práve ukázať, že to možno ide, pretože to je ten hlavný problém, ktorý doktoranti vnímajú a mladí vedeckí pracovníci, akým spôsobom nejak sa dostať práve k tým financiám. Ako tu pán rektor povedal, tie financie sú problematické. My tiež v asociácii máme problém s financiami, však keď sme občianske združenie, tak tých financií nie je veľa, ale našťastie máme veľmi úzkú spoluprácu, jednak aj ako občianske združenie nás prizývajú na rôzne rokovania. Práve na budúci týždeň by sme mali mať jednu pracovnú skupinu na Ministerstve školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, na ktoré sme prizvaní do pracovnej skupiny, ktorá chce riešiť práve ten štatút doktoranda a tú situáciu. Čiže reálne tá situácia na Slovensku je riešená, alebo teda je o ňu záujem ju riešiť. Máme veľmi dobrú spoluprácu so Slovenskou rektorskou konferenciou, ktorá takisto rieši problematiku doktorandov, pretože si uvedomujú, že raz niekto na tých univerzitách musí zostať. Máme s Eurodokom, samozrejme, a s Českou asociáciou doktorandov a doktorandek. Máme veľmi dobrú spoluprácu aj s Fondom na podporu vzdelávania, tak naozaj Asociácia doktorandov Slovenska za ten čas, ktorý pôsobíme, dostali sme sa do tej problematiky doktorandov a mladých vedcov, pretože naozaj my už ideme trošku ďalej, ideme aj na tých mladých vedcov, nielen ako študentská rada vysokých škôl, ktorí skončia s doktorantmi, ale my ideme aj ďalej. No a teraz, ako je to na Slovensku? Toto som už sa vraciam. Na Slovensku, toto máme z minulého, to je spred 2 týždňov zo Žiliny, tak to nás tam bolo, to som vám tu dala takú fotku, ale aký je stav vysokého školstva? Tak ako to už odznelo aj na Slovensku, toto sú v podstate informácie o stave vysokého školstva na Slovensku. Správa je za rok 2016. To, čo je už dlhodobý trend, ktorý je sledovaný, je, že ubúda počet študentov.
ubúda počet študentov, tak ako som tu už spomenula, mnohí nám odchádzajú do zahraničia. To je problém, ktorý riešime, ale to nie je len problém na doktorandskom štúdiu, ale to je problém všeobecne na bakalárskom, magisterskom a potom to ide ďalej s doktorandským. Čiže máme klesajúci trend, ale tento trend je v podstate za posledné 4 roky. V minulom roku poskytovalo vysoké školstvo, alebo teda vysokoškolské vzdelávanie na Slovensku. Máme 20 verejných vysokých škôl, 3 štátne vysoké školy, 12 súkromných vysokých škôl. A čo je problém, ktorý je samozrejme potom aj v rámci doktorantov a ukončenia, po ukončení, po absolvovaní doktorandského štúdia, je ten, a ktorý aj sa na nás obracajú, je, že problémom je uplatnenie. Pretože nie všetci doktorandi zostanú pôsobiť v akademickej sfére, musia sa zamerať možno na tú neakademickú sféru. A čo sa týka zamerania vysokoškolského štúdia, alebo teda toho doktorandského štúdia všeobecne, ako vidíte, v minulom roku 44% doktorandov v podstate študovalo v odbore spoločenských vied a náuky. Čo je veľké číslo, keď sa to zoberie, že vlastne ten dopyt na trhu je absolútne otočený. Dopyt po absolventoch je iný. Oproti minulému roku medziročné zníženie počtu študentov na vysokých školách bolo 6,92%. V rámci doktorandského štúdia bolo takisto pozorovaný pokles doktorandov, alebo teda tých, ktorí chceli študovať a pokračovať na doktorandskom stupni štúdia. A to je tiež dlhodobý problém, ktorý sa práve na Slovensku rieši. Čo je, vidíte, tu som napísala až 10,3% medziročný pokles. A čo je prekvapivé, bolo to aj v rámci externej formy. Nie len dennej forme, ale v externej forme. Externá forma štúdia, vlastne u nás máme dennú aj externú. Neviem, či presne viete, ako to na Slovensku funguje v rámci doktorandského štúdia, ale máme teda dve formy. Jedno máme, my máme presne na Slovensku povedané, koľko rokov sa môže študovať. To znamená, v rámci dennej formy, keď sú poberatelia štipendia, majú 3 alebo 4 roky a potom je možnosť študovať 2 roky akoby v nadštandardnej dĺžke, ale v tej dĺžke musia skončiť. Štipendium poberajú len počas riadnej dĺžky štúdia. To znamená, to sú tie 3 alebo 4 roky. Ako náhle prejdú na nadštandardnú dĺžku štúdia, tak je táto nadštandardná dĺžka štúdia platená. To znamená, študenti si ju hradia, lebo je to už akoby v rámci spoplatnené, je to ako externé štúdium. Teraz som povedala, externé PhD je spoplatnené. To znamená, každý externý doktorant si svoje štúdium platí. Závisí to podľa vnútorných predpisov, čiže jednotlivých univerzít. Myslím si, že priemer je za jeden akademický rok okolo 1400-1300 eur si platia externí doktoranti. Áno? A to isté si potom platí aj ten denný, ktorý je v nadštandardnej dĺžke štúdia. Neexistuje u nás nejaké také, že si študujú dokedy chcú, ale jednoducho je povedané presne, pokiaľ napríklad do tých 5 rokov ten denný študent neskončí, tak už nemôže ďalej pokračovať. Takisto, keby napríklad prerušil, tak tiež prerušenie doktorandského štúdia nie je nejaké dlhodobé, pretože napríklad u nás na našej univerzite je uznávanie tej dizertačnej skúšky len maximálne do 4 rokov mu uznajú dizertačnú skúšku, čiže nemôže sa takisto vrátiť potom ďalej študovať. Čiže u nás síce poberajú štipendia, ale pokiaľ neskončia do tej štandardnej dĺžky, tak si jednoducho musia platiť. Priemerne nám rozprávajú na Slovensku, že nám stúpajú platy. Tu som vám ukázala, že áno, stúpajú. Lenže ten priemer, ktorý hovorí, že aký je priemerný plat napríklad tých výskumníkov alebo priemerný plat odborných asistentov, sa počíta z priemeru všetkých teda zamestnancov. A ja som sa pozerala, že najviac odborných asistentov je na Univerzite Komenského v Bratislave. Tam ich je okolo 1096. Ten priemerný plat je okolo, myslím, že 1200 eur. Znova ten plat sa líši, ten priemerný, podľa univerzít. Najnižší som videla okolo 975, najvyšší 1400 eur. Jedno bolo, myslím, že z Banskej Bystrice, druhá bola Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, okolo tých 1400 eur, ten priemerný plat odborných asistentov. Ako je to? Teda tu máme platové triedy.
učiteľov. Ja som vám teraz povedala, aké sú tie priemerné. Máme to rozostupňované, teda po rôznych triedách. Problémom mladej vedy na Slovensku a odborných asistentov, a prečo nám nezostávajú, je ten, že štipendium sa odvíja od výšky pri platovej alebo od výšky platov vedecko-výskumných pracovníkov. To znamená, teraz vám ukážem, toto je stupnica platových tarých podľa platných tried a platných stupňov pre výskumných a vývojových zamestnancov. Doktorandi pred dizertačnou skúškou sú v podstate platový stupeň 1, čiže do 2 rokov praxe, a platová trieda 9. Čiže momentálne dostáva doktorant v dennom štúdiu 567,50. Po vykonaní dizertačnej skúšky ide do platovej triedy 10, čo je 661,50. Čo je problémom, prečo nám nezostanú? No pretože si zoberte, že momentálne doktorant poberá 661,50. Ja som odborným asistentom, momentálne 6. rok mi začal, lenže z môjho tejto tabulkového plátu mi idú sociálne odvody, dane. Čiže ja vám presne poviem, že včera mi na účet kliklo 604 eur. Čiže ja po 6 rokoch praxe mám stále nižší príjem ako doktorandi na Slovensku svojim štipendiom. Samozrejme, že sú možnosti, pretože sú osobné príplatky, ktoré by, lenže o osobnom príplatku nerozhoduje ten zamestnanec, ale niekto vyššie. A ako povie ministerstvo, a na ministerstve všetky, keď túto otázku otvorí, mi povedia, ale veď na to slúži osobný príplatok, aby sa ten gap vyrovnal. No ale ako ho mám presvedčiť, toho môjho pána dekana, že by ho mal vyrovnať? Ja neviem. A možno, že dneska zistím, ako, keď tu, že mladá veda ešte žije. Lebo ešte žije, už 6 rokov žijem na tej fakulte, aj s tým, že som veľmi výrazne klesla potom, ako som sa stala odborným asistentom, ale žijem tam a prežívam. Vidíte, ide to 6 rokov aj s nižším ako doktorant a s úlohami. A čo sú tie najzákladnejšie problémy? Tu som vypísala doktorantov a mladých vedcov, je samozrejme príjem, štipendium. Vám sa to možno zdá dosť, že 671 eur je dosť. Lenže doktoranti na Slovensku musia 4 hodiny týždenne odučiť, majú presne predpísaný počet publikácií, ktoré musia byť napríklad v časopise vo Vose v Skopuse. Reálne na mnohých univerzitách si musia reálne stráviť až 20 hodín týždenne na svojej fakulte, na katedre, kde si sa naozaj zapisujú, pomaly cvakajú. Keď chcú ísť niekam mimo alebo chcú mať voľno, musia si vybrať študijné voľno. Čiže ten systém na Slovensku je podľa mňa veľmi striktný a preto to štipendium 671 eur, na to by mali nejaký, viete, mohli si napríklad v Bratislave dovoliť ubytovanie. Väčšinou bývať na internáte a treba zdieľať vlastnú izbu so svojimi vlastnými študentmi, keďže musia učiť, je dosť taká situácia a ten sociálny štatút potom aj toho doktoranda alebo mladého vedca je taký iný. A čo riešime stále na Slovensku je to, že či ten doktorant je študent alebo je zamestnanec. To je základná otázka. Pretože napríklad na Slovensku majú študenti zadarmo dopravu vlakom. Hej? Ale študenti BCMGR a doktoranti nie sú študenti. Veď sú študenti. Čiže toto je to, že čo je to ten doktorant na tom Slovensku? Je to študent, je to zamestnanec? Keď si musí vypisovať študijné voľno, pomaly mnohí si musia vypisovať niečo ako dovolenka. Tak toto je to, čo riešime my na Slovensku, že čo je to ten mladý vedec. Čiže a potom samozrejme ďalej mobilita. Musia učiť projekty. Tá pracovná doba, ktorú som tam napísala, to nie je pracovná doba. Ukážte mi bakalára, ktorý by si vypísal študijné voľno. Veď, ale to je študent. Takže toto je to, čo my sa zaoberáme na Slovensku, ako Asociácia doktorandov Slovenska, problémy, ktoré riešime aj mladých vedcov. A to je to práve ten odchod z akademickej sféry, ako to tu už odznelo. Práve doktorandi, ktorí skončia v IT, keď už idú aj do nejakých technologických oblastí, už počas doktorandského štúdia väčšinou ten svoj výskum majú s nejakou firmou a potom jednoducho odídu. A otázka je, kto zostane na tých univerzitách, keď nie tí, ktorí sú teraz mladí. Mladí vedci, mladí odborní asistenti. Takže vidíte, že tá situácia na Slovensku je veľmi podobná, predpokladám, ako v Čechách. Ďakujem. Děkujeme moc krát.
Já si od vás převezmu toto. Já jsem původně myslel, že uslyšíme příspěvek o tom, že na Slovensku se to všechno krásně změnilo, že to tam šlape a že si budeme moc vzít příklad z toho, jak se to dělá. A trošku jsme se teda spletli, ale to nevadí. Tak to vymyslíme společně a uděláme si na to nějaký mezinárodní projekt, nějaký shadowing nebo best practice sharing. Já si myslím, že se něco najde, ministerstvo školství na to uvolní nějaké prostředky na mezinárodní spolupráci. Roberto, to se nějak domluvíme potom a já si myslím, že to bude fajn. Na to budou nějaké analýzy. Já už se na to hrozně těším. No, ale aby jsme se zbytečně moc nenadchli, tak se dostaneme nazpátek do Čech. Jenom ještě k té dikci. Vynikající dikce, přece jenom mě ta slovenčina krásně zní. Já jsem si říkal, já už jsem to někde slyšel. A oni vlastně nejenom, že utíkají ty doktorandi, nám utíkají i ty politici a vlastně ta dikce zůstává podvědomě tady. Nevím teď konkrétně, o někoho se jedná, ale někdo včera mluvil o tom, že skládá vládu. Já si zkusím vzpomenout. Jo, ale je to tam pořád, je to nádherný. Jaroslav se usmívá, ten vidí jenom pozitivní zítřky, ale o tom si popovídáme večer někdy. Kateřino, nebudeme tě zdržovat, čili jak je to s tím doktorantskou kandidátkou a s doktorantským kandidátem v České republice? Jak na tom jsme? Dobré dopoledne. Já jsem se rozhodla, že tuto prezentaci pojmu jako představení doktorského vzdělávání v České republice v kontextu pracovních podmínek ve vědě a výzkumu, respektive jejich proměn. Já mám velkou výhodu, že už tady bylo mnohé řečeno a velmi mi také pomohlo to mezinárodní srovnání. Opravdu v České republice je situace hodně podobná jako na Slovensku a zároveň na těch datech z Eurodocu bylo taky hezky vidět, že na tom Česká republika není zrovna růžově, co se týče doktorského vzdělávání. A vlastně já tu prezentaci pojmu jako takovou předskokanskou k těm odpoledním pracovním skupinám, které se budou věnovat vlastně kvalitě a náplni doktorského vzdělávání, návaznosti, mobilitě a statusu a s ním souvisejícím financováním doktorandů. Tady se podíváme na nějaká základní data, tak vidíme, že počet absolventů doktorského studia nám kontinuálně narůstal, a sice o celkem hodně, o 36% mezi lety 2004 a 2013. V současné době máme nějakých necelých 25 tisíc doktorandů, cca půl na půl prezenčních a kombinovaných. A když si ještě vzpomenu na nějaká data z toho mezinárodního srovnání, tak je důležité říct, že vlastně v tom evropském mezinárodním srovnání máme vlastně studentů doktorského studia v přepočtu, teda v poměru k ostatním studentům, to znamená bakalářským a magisterským, více než je evropský průměr, ale zároveň máme méně než je evropský průměr těch absolventů. Takže je vidět, že je tady nějaký problém, že prostě nám během toho doktorského studia mizí, jak tady zaznělo už i v prezentaci pana rektora Millera. Co je vlastně příčinou té současné situace, že jich máme tolik, těch doktorandů, tak samozřejmě velkým faktorem je masifikace nižších stupňů vysokoškolského studia. Logicky, pokud máme více magisterských studentů, tak máme i více lidí, kteří mají ambici zkusit doktorské vzdělávání. A zároveň je ale taky třeba říci, že v současné době není příliš složité se na doktorský program dostat. Ano, jsou velké rozdíly mezi různými doktorskými programy, různými katedrami, různými univerzitami, ale zároveň je třeba si říci, že i na některých prestižních školách, zejména přírodovědných, se ukazuje, že je i třeba 100% úspěšnost uchazečů o studium. A proč tomu tak je? Jednak ty školy, protože mají mají prostě hodně bakalářských a magisterských studentů, tak potřebují pracovní sílu vlastně, která by pokryla výuku všech těchto studentů. A doktorandi dost často vedou bakalářské práce. Dokonce jsem se dozvěděla, že na některých školách i diplomové práce. Jsem si myslela, že to nejde, ale jde to. Zároveň doktorandi jsou naprosto zásadní pro provádění výzkumu, jak už tady také zaznělo i v prezentaci paní předsedkyně Zažímalové. Obzvláště v těch experimentálních oborech jsou to především doktorandi, kdo dělají rukama opravdu tu vědu v těch laboratořích.
také na individuální rovině jsou doktorandi důležití, protože když jste člověk s ambicí získat jednou profesuru, tak vlastně potřebujete vést doktorandy, potřebujete to vykázat, je to jedním z kritérií. A dalším důvodem je, že školy dostávají vlastně na doktorandy peníze na hlavu, tak říkajíc, takže samozřejmě čím více jich naberou, tím více na doktorandy dostanou. Jaký je vlastně rys toho doktorského vzdělávání v České republice? Je důležité říct, že je tady opravdu velká heterogenita. Vlastně je velký problém říct cokoliv konkrétního o doktorském vzdělávání v České republice právě proto, že vysoké školy mají obrovskou vlastně autonomii v tom, jakým způsobem pojmou to svoje doktorské vzdělávání, jaká pravidla doktorandi budou mít pro získání doktorských titulů. Samozřejmě jsou tady nějaká úplně zásadní ve stylu musím napsat disertační práci, musím složit státnice, ale mezi tím je opravdu velká variabilita. I včetně toho, jakým způsobem jsou placeni, jestli třeba ke stipendiím mají ještě možnost mít pracovní úvazky a tak dále. Když se na to ale podíváme tak jako z globálu, tak jak už jsem říkala, velkým problémem je vysoká úmrtnost studujících, která je vyšší než poloviční, a také prodlužování studia nad řádnou dobu. Hlavním důvodem je nedostatečné vedení doktorandů a velká závislost na školitelích, k tomu se dostanu ještě dále v prezentaci, a samozřejmě nízký příjem. To je stejné jako na Slovensku, jako všude jinde. Tady vidíme, že vlastně v šetření doktorandi 2014 většina lidí, kteří přerušovali studium, tak to bylo z nějakého důvodu spojeného s financemi a s časem. Jinými slovy, potřebují se uživit, tak pracuji někde bokem a tím pádem nemám čas na to dělat disertaci. Většině studentů nestačí stipendium pro pokrytí životních nákladů, což není samozřejmě nijak překvapivé ve chvíli, kdy 7,5 tisíce je průměr a na některých školách v prvním ročníku máte třeba 4,5 tisíce. Takže z toho samozřejmě nepoplatíte ani bydlení, natož něco navíc. A většina doktorandů tedy neměla čas na přípravu disertační práce. Tady je důležité si k tomu financování ještě říct, že přestože existují velké rozdíly mezi tím, jak jsou financováni doktorandi, tak ale většina z nich vlastně i ve chvíli, kdy je zaměstnána na výzkumných projektech, takže by si člověk řekl, že je to super, že vlastně nepracují někde úplně mimo ve stylu v kavárně, ale že pracují ve výzkumu, tak to ale vůbec ještě nemusí znamenat, že je to posunuje směrem k získání titulu PhD, protože často ty projekty, na kterých pracují, nesouvisí s jejich disertační prací. To znamená, různě lepí ty úvazky podle toho, jak se zrovna nějaká příležitost naskytne. V České republice není úplně standardem, že by běžně, a to i v přírodovědných oborech, ne všude, že by vlastně byl člověk přijímán na doktorát, na konkrétní pracovní pozici, na konkrétním grantu, který by mu zajistil, že po celou dobu řádného studia bude mít v podstatě jakoby plný úvazek a bude se stoprocentně věnovat doktorskému studiu nebo práci na té disertaci. A další věc je, že vlastně ten čas na disertaci ubírá často i výuka. Někteří doktorandi mají vlastně ve svých studijních povinnostech výuku, to znamená, že vlastně vykonávají pedagogickou činnost jen za stipendium. A tady z toho vidíme, že v tom šetření vlastně 38% studentů, i když učili vlastně nad rámec těch povinností, tak za to nedostávalo žádné finance. A tím se dostáváme k tomu, o čem už mluvila Katarína, že to vlastně vede k takovým otázkám ohledně statusu doktorandů. Jestli teda jsou vlastně spíš studenti nebo zaměstnanci. A to nejenom z toho důvodu, o kterých hovořila Katarína, tedy že přesně na 26 let věku třeba už vlastně se jich netýkají studentské výhody. V současné době je super, že už konečně budou mít propláceno zdravotní pojištění, ale zároveň stále tam zůstává problém se sociálním pojištěním a dalšími jinými studentskými výhodami. A zároveň chybí ty výhody zaměstnance, přes stipendium se nezapočítává do důchodu nebo do výpočtu mateřské, není vnímáno bankami jako příjem, takže nějakou půjčku, hypotéku na to taky nedostanete. A zároveň ty aktivity, které jsou vlastně po doktorandech vyžadovány, jsou taky tak jako na hranici. Na jednu stranu musí někde chodit třeba na kurzy, to je povinné, ale zároveň ne všude. A také vlastně dělají ty disertace, které
produkují nějaké výzkumné výstupy, za které si školy vlastně připisují svoje body v RIVu, za které jsou potom i finančně ohodnocovány, takže vlastně vykonávají práci. A teďka to generuje ty otázky, vlastně, co by ti doktorandi měli a neměli, co je vlastně legitimní po těch doktorandech chtít, jaká by měli mít práva a jaké by měli mít povinnosti. A to je něco, o čem se budeme bavit především v mojí pracovní skupině odpoledne, takže se těším na vaše názory a příklady z vašich institucí. A teďka ještě k tomu vlastně, k té náplni doktorského studia a k těm podmínkám se i samozřejmě pojí ta návaznost. Jak dále mohou ti doktorandi využít to své doktorské vzdělávání, pokud ho získají, jaké mají kariérní výhledy. A proto se musíme podívat vlastně na vývoj vědecké populace v České republice a tady vidíme, že vlastně, ačkoliv nám neustále narůstá počet lidí v tom systému, počet pracovníků vědy a výzkumu, tak ale to neznamená, že by se nám zvyšoval počet pracovních míst na plný úvazek. Ve vysokoškolském sektoru, kde pracuje vlastně 70% výzkumníků, tak to dokonce došlo do takové fáze, že ten nepoměr je vlastně 50%. Že máme v systému sice nějakých 32 tisíc lidí, ale v přepočtu na plné úvazky je těch úvazků 16 tisíc. Je tedy zřejmé, že většina těch lidí se vlastně nebude moci uplatnit v akademické sféře. Tady vidíme ten silný nepoměr, který se tedy týká všech sektorů, ale v tom vysokoškolském je opravdu velmi markantní. Tak vlastně většina doktorandů najde potom uplatnění v soukromém sektoru, v podnikatelském. Tady vidíme, že při přepočtu na plný úvazek je ten podnikatelský sektor naprosto dominantní, najde tam uplatnění 55% výzkumníků, ve vysokoškolském sektoru 26% a ve vládním sektoru 19%. A co se týče výstupů z mého disertačního výzkumu, který se zaměřil vlastně na lidi, kteří už odešli z vědy nebo opustili akademickou dráhu, zejména v té doktorské a postdoktorské fázi, tak také většina z nich skončila v soukromém sektoru, zhruba 71%. A tady je důležité si říct, že vlastně jestli je to dobře nebo špatně, jestli to vnímat jako třeba nějaké jako selhání. A další otázky, které to generuje, je vlastně, kdo nám v té vědě zůstává. Na to už tady taky moje předřečníci a předřečnice upozornili, že vlastně, kdo teda bude zůstávat na těch univerzitách, kdo bude vlastně zajišťovat to vzdělávání těch budoucích generací, kdo bude dělat ten základní výzkum. A tady je důležité si říct, že vlastně ty výzkumy, které už existují vlastně na dopady těch současných pracovních a studijních podmínek začínajících výzkumníků a výzkumnic, vlastně poukazují na to, že nelze říct, že vlastně by nám jako odcházeli nutně ti, kteří prostě na to nemají na to dělat základní výzkum, tu excelentní vědu. Spíše se ukazuje, že vlastně těch faktorů je více, ale celkově vlastně to zvyšování konkurence a nároků, které ovšem není doprovázeno jako vlastně zlepšování těch pracovních podmínek, naopak ty pracovní podmínky se stávají stále nejistější a vlastně tím pádem horší, tak vede k tomu, že ta vědecká kariéra začíná být neatraktivní pro mnohé talentované studenty a začínající výzkumníky. Paní profesorka Zažímalová hovořila o tom, že muži například více kladou důraz na to, aby měli vyšší příjem, tudíž odcházejí z akademické sféry. To se v těch datech celkem u mě neprojevilo, protože u lidí, co odcházeli z doktorandských a postdoktorandských pozic, tak vlastně ženy i muži si stěžovali na příjem a na jeho nestabilitu úplně stejně. A to bude tím, že vlastně ten příjem je tak nízký, že v tuto chvíli už vlastně není ani moc otázka o tom, kdo bude v té rodině třeba hlavním živitelem, ale jde o to vlastně vůbec pokrýt nějak náklady třeba té rodiny nebo té domácnosti.
také se ukazuje, že vlastně ten současný stav má velmi negativní dopady na duševní zdraví doktorandů a začínajících výzkumníků. Posledně například Leidenská univerzita vydala report ze svého výzkumu, kde se hezky ukazuje, že vlastně ti nejmladší jsou vlastně ti nejohroženější v tomto směru, protože vlastně cítí, že jsou na ně kladeny opravdu velmi vysoké nároky a zároveň necítí úplně tu podporu ze strany toho okolí, té instituce a těch školitelů. A tak se v tom tak jako laicky řečeno plácají. A zároveň mají samozřejmě i špatné svědomí třeba z toho, že prodlužují to studium. Prostě se to tak jako nabaluje a vede to k tomu, že dokonce vlastně ti nejmladší jsou nejohroženější syndromem vyhoření. To by se vlastně mohlo zdát jako paradoxní, že jsou nejkratší dobu v tom systému, tak co by měli cítit nějaké vyhoření, ale právě ta situace, ve které se nacházejí, k tomu vede. Nejohroženější jsou přitom ženy v České republice, přitom neustále vidíme, že nám narůstá podíl doktorandek, ale zároveň nám neustále jakoby klesá poměr těch doktorandek ve vztahu k výzkumnicím. Za poslední roky to poskočilo z nějakých 8% na 16%, protože přestože nám narostl podíl doktorandek, tak žen ve vědě jako vědkyň máme stále nějakých necelých 28% v posledních 15 letech. Takže je vidět, že vlastně potřebujeme nějak reagovat na ty proměny těch pracovních a studijních podmínek, o kterých jsem tady hovořila. Je důležité vlastně znova vydiskutovat, jaké vlastně cíle v dnešní době má mít doktorské vzdělávání, jakou náplň by bylo ideální, aby mělo. Jestli třeba by bylo dobré rozlišit akademické doktoráty od profesních, taková diskuze už tu také kdysi byla. Prostě těch variant je mnoho, zahraničních příkladů máme taky mnoho, takže určitě je kde čerpat inspiraci. A je tedy důležité se zaměřit především podle nás, na ty tři hlavní oblasti, kterým se budou věnovat pracovní skupiny odpoledne, a sice vlastně kritériím kvality doktorského vzdělávání, nárokům na doktorandy a náplní toho doktorského studia, potom vlastně využití doktorského studia, k čemu by to těm lidem vlastně mělo být dobré, jaká by měla být návaznost, jaké by měly být kariérní výhledy a jak zajistit, aby doktorandi byli konkurenceschopní v mezinárodním kontextu, jak v té akademické komunitě, tak i třeba mimo ní. Tomu se bude věnovat pracovní skupina k mobilitě a zároveň tedy je důležité pořešit ten status doktorandů, vyjasnit, jestli jsou tedy spíše studenti nebo spíše zaměstnanci a co po nich chtít a jakým způsobem je financovat. Takže já moc děkuju, že jste přišli. Doufám, že většina z vás přijde i na ty odpolední pracovní skupiny, protože bez doktorandů tato diskuze nemá moc smysl. Tak děkuji za pozornost a zatím nashle. Katko, děkujeme mockrát. Je to takové neveselé pojednání, nicméně s Jaroslavem nás napadl překrásný námět na výzkumný záměr, který bychom si udělali, protože ta hypotéza zní, zda je oxfordský hřbitov plný vyhořelých doktorandů v tomto případě, protože jsou tam lidé po 45 let, ale musí to stihnout čas, prosím vás. No, takže já už mám, jsou to neveselé zprávy. Pro mě veselá zpráva je v tom, že už ten doktorát mám za sebou, že už si ho znova dělat nebudu, že teda bohužel se minul těch 45, to už taky se nedá nic dělat, tak je otázkou, co nás čeká. Na nás se zase tlačí ty mladší, kteří chtějí se dostat do toho prostředí, aby tam zemřeli. To je třeba Martin, ano. Vážené dámy a pánové, moc krát děkuju za pozvání k této přednášce. Já sice nějak, jak jsi to říkal, jakože pocházím z toho ústavu tady, ale ročně projde s rukama asi 150 studentů a s těmi studenty komunikují a potom je sledují dále v jejich osudech, jakožto ono, je to slyšet, jo? Dobrý. Jakožto tedy PhD studentů. Když se tak proberu těm, co jsme tady dneska slyšeli, tak samozřejmě je tady celá řada různých problematik, které byly zmiňované. Já se k některým z nich dostanu. Pro mě skoro nejhlavnější jsou, nebo ty nejdůležitější jsou ta červená, červeně vypíchnutá, to jsou nerelevantní témata, to tady ještě nezaznělo. A potom nízký příjem některých, zdůrazňuji některých studentů.
Proč jsem to nazval, jak jsem to nazval? Je to vědecký titul, prosím pěkně. Není to profesní titul, není to titul, který má co dělat s výukou. Je to vědecký titul, to znamená, PhD studium by mělo vést k tomu, že na konci je člověk, který je schopen samostatně vědecky pracovat. To, že nepracuje, že odejde do firmy, na tom není vůbec nic špatně, ale má nastaveno myšlení, má nastaveno určité pracovní návyky, které mu pak umožní excelovat v jiných částech jeho teda života. To znamená, musím rovnou reagovat na předchozí tedy příspěvek. Já si nemyslím, že profesní titul se může nějakým způsobem krýt s PhD titulem. Budeme se bavit o tom, co je věda, nebude věda. Není na to čas, ale myslím si, že všichni skoro cítíme, co není věda. Věda není nějaké mechanické opakování experimentů, které sice se dá opublikovat, dokonce i v impaktovaném žurnálu, ale nikam nevede, nemá žádný smysl. Není to vytváření nějakých hypotéz, pak jejich ověřování nebo neověřování, které zase nic nepřinášejí. Stejně tak je to velmi často tady teďka běží všechno, co je nano, je věda. No není, prosím vás. Jo. Jsou spousta nanověcí, nemá s vědou nic společného, ale je to moderní téma, dá se na to napsat projekt a dá se dokonce to potom opublikovat. Ale studium na takovýchto oborech není skutečně vědou a bohužel tedy nevede nikam, než k zatížení celého toho systému. A tady mělo přijít to video, který já vám můžu jako zkusit pustit, ale nebude to fungovat hezky, to rovnou říkám. Jestli si vzpomínáte... Už si stojí lepší z latiny. A živný, známý lajdák a ignorant. V podstatě, nebudu vás tím unavovat, na konci ta dáma říká, že ten její synáček se z měšťankyho vyhodili, na řemeslo se nehodí, tak aspoň, aby tu maturitu měl. A já mám pocit, že se občas dostáváme v oblasti PhD studia do podobné situace. To znamená, jako kdyby to bylo něco jiného. A teďka se dostanu spíš ke studentům jako takovým. Jaká je motivace studentů? Z mých osobních zkušeností, a dokonce jsem to našel v nějakém oficiálním materiálu, více než 30% studentů, co jdou na PhD studium, tam jde proto, protože neví, co mají ze sebou dělat. To jsou lidi, kteří teda mají už dovoleno volit, mají dovoleno pít alkohol, dokonce můžou být zvoleni do parlamentu, tuším, že jo, v tom věku 24-25 let. A oni nevědí, co mají dělat, no tak jdou na PhD studium, protože to je jednoduchý. Tak jestliže tohle to je ta hlavní motivace, tak asi to není úplně v pořádku. Takže to není jenom otázka školitelů, ale i těch lidí, kteří tam jsou. To, že je na to studium pak pustí, to samozřejmě je chyba té školy a těch školitelů. To s tím naprosto souhlasím. Už to tady zmínil pan rektor. To je největší neštěstí české vědy. A to je prostě situace, kdy člověk udělá bakaláře, magistra a potom si tam udělá tu docenturu a profesuru na stejné instituci, pořád dál, možná, že na jednom tématu, které už takhle bylo předtím dvakrát zrecyklováno. Tohle to je hrozný, co se děje na těch školách a musím říct, že bez toho, ani bychom tohle to nějak neprolomili, si myslím, že se neposuneme. Samozřejmě existují výjimky, existují výjimečné případy, kde to dává smysl, ale pravidlo, aby to bylo, je to velmi špatně, podle mě. A já bych skoro řekl, že prostě jednoduše zákaz PhD studia na instituci, kde jsem dostal magistra, hotovo. Až tak militantní bych byl. Ono samozřejmě to nejde aplikovat asi, ale je to skutečně neštěstí tohleto, protože prostě to tak je. Zažil jsem spoustu situací, viděl jsem už spoustu věcí, už mám šediny poměrně značné a můžu vám říct, věřte mi, je to neštěstí. Není to správně. Co se studuje? No, musím říct, že obrovský počet, zase jsem zván jako to stařec na spoustu obhajob různých typů a přečetl jsem spoustu disertačních prací a musím říct, že celá řada
těch prací jsou absolutně nerelevantní nevědecká témata. Když se ozvu, tak jsem označen za škoditele a tak dále, takže já už ani nepřijímám pozvánky na tyhle ty akce, protože a nejedná se o okrajové školy, jedná se o velmi exkluzivní pracoviště některé lékařské fakulty. Když se podívám na kvalitu prací na některých lékařských fakultách, je to opravdu děsivé. Já tady nechci jako dělat úplně negativní pocit, ale prostě mi to jinak nedá. Tak, zodpovědnost školitele určitě. Na druhou stranu, a to je, bych řekl, hlavní message mého povídání, vždyť s touto dospělí lidé, když se rozhodují, ty, kteří vstupují na PhD studium. Ježíš mankoste, to si nezjistí, kolik ten školitel je bude platit. Jestliže je to školitel, který má 15 studentů a platí je pouze ze stipendií, tak pravděpodobně není úspěšný školitel. Je to prostě člověk, který není schopný dostat granty, tím pádem pravděpodobně, že grantový systém už u nás funguje poměrně dobře. A jak to, že to na některých pracovištích jde? Jak to, že to jde? Jak to, že je celá řada pracovišť, kde prostě ten student nastoupí do PhD studia, v prvním ročníku dostane 0,3% úvazek, nebo já nevím, 0,2% nebo něco takového, dostane k tomu nějakých, řekněme, do 10 tisíc navrch, po dvou letech se dostane na půl úvazku, no po třech letech na půl úvazek na tom pracovišti a dosype se mu to na samozřejmě ne luxusní, ale přežitelných 20 tisíc třeba nebo něco takového. A proč teda student nastoupí k někomu, u koho ví, že dostane těch 6,5 nebo kolik jste říkala, že je průměr a nic víc a pak teda ještě navíc možná může učit a dostane na 2000 navíc. Znám tady nedaleko školu jednu takovou. Tak jako proč tam vůbec jde? Ano, chápu, když tam jde s tím obrovským zájmem o tu danou problematiku a musí prostě nikde jinde se to nedělá, tak tomu rozumím a pak hold si musí najít ještě nějakou jinou alternativu k tomu, ale je to jeho rozhodnutí, jsou to dospělí lidé. Takže tak, asi. Nemá na ně čas, no zase, vždyť přeci není nic problematického se podívat na výsledky toho školitele retrospektivně, jak dlouho u něho ty jednotliví studenti v předchozí době byli, jaká byla jejich úspěšnost. Jestli je to školitel, který má 70% úmrtnost a průměrná doba studia u něho je 8 let, no tak tam prostě nepůjdu, pravděpodobně je s ním něco špatně. Že jo? Tak je to, no. Takže já nemyslím si, že všechno se dá řešit opatřením a něco by mělo být taky na těch lidech, aby vzali trošku zodpovědnost sami za sebe. To jsem si vypučil z prezentace a podle mě relevantní, skutečně relevantní problémy budou tyto, protože nedostatek času, časová tíseň, no tak buď teda si chci studovat nebo nechci studovat, ale jako, pardon, to není relevantní. Pojedu někam do zahraničí, no tak a kvůli tomu nedostuduju, tak ano, tak to je moje rozhodnutí přeci, tak ale to není to. Finance tvoří 7,7% podle tohoto dotazníku. Což mě nepřipadne jako dramatický teda. Neodpovídám jim představám, s tím naprosto souhlasím, zklamání, to je veliký problém určitě a je to právě ta nezodpovědnost těch školitelů. Obrovský problém, rodičovská dovolená, souhlasím s tím, ať už se to jedná o maminky nebo tatínky, jak bylo řečeno. Řešení podle mě existuje. My jsme rozeběhli na našem ústavu vnitřní předpis, který říká, jestliže jakákoliv zaměstnankyně nebo zaměstnanec je na rodičovské dovolené, protože jeho děťátku je mezi 0 a 3 roky, kdy může nastoupit do státní školky a pokud má zájem se vrátit, tak mu přidáme k tomu úvazku určitý počet peněz tak, aby si mohl dovolit soukromou tedy hlídací péči, ať už je to babička nebo je to nějaká soukromé tedy předškolní zařízení. Není to moc peněz, dramaticky to zvýšilo návratnost lidí do práce, myslím teda hlavně teda v tomto případě maminek, těch otců moc nemáme, ale v současné době je to asi 22 dam, které tohoto využívají. A my to máme pro všechny zaměstnance, to znamená i pro PhD studenty, protože PhD student u nás by definition musí dostat nějaký zaměstnanecký úvazek. Jo? Takže myslím si, že se to dá udělat. Tam bych viděl možná oprávněnou žádost o to navýšit finance nějakým způsobem, ale celá řada se dá, myslím, najít uvnitř těch jednotlivých institucí.
počítám s 5 minutama, děkuju. Takže to si myslím, že je reálný problém, s tím naprosto souhlasím a celkově situace v postavení žen a mužů není správná v současné době a musí se na ní pracovat, včetně tedy studia tohoto typu. Dlouhá doba studia, já prostě bych zavedl zase, jsem dneska nějaký militantní, já bych zavedl prostě 4 roky a dost. S výjimkou, samozřejmě rodičovská se do toho nepočítá, možná 5 let, já nevím. Ale jestliže mám studenty, kteří studují 8 let, tak je to špatně. A je to tak, já z mých zkušeností je to půl na půl, vina školitele, vina studenta. Jestliže je student, který studuje 8 let a ještě nemá publikaci, tak je to opravdu něco špatně. Buď teda je to špatný školitel, pak měl odejít a jít někomu jinému, ta možnost tady vždycky je, anebo je to teda člověk, který se věnuje něčemu jinému a ne tomu studiu. Takže myslím si, že dlouhá doba studia by se dala, prostě máme, že v rámci akademie určitý opatření existuje, myslím si, že školy by taky měly přitlačit v tomhle směru. Nízký příjem. Podle mě, pokud by se zvýšil příjem od státu na stipendia, jen podpoříme všechny ty nešvary, o kterých jsem mluvil. Ještě více lidí, kteří nevědí, co se sebou, půjde na PhD studium, ještě více školitelů, kteří neumí školit, bude mít ještě více doktorandů. Nemyslím si, že to je řešení, skutečně se musí ten doktorand stát zaměstnancem té školy a to pak vyřeší tu otázku, jaký je statut. Ano, to bude statut ideální. On má všechny výhody studenta a zároveň má výhody zaměstnance. Teď to je naprosto jednoduché řešení a nemusí se s tím dělat to. Jakou dobu dalo práci vymoci pro PhD studenty sociální výhody studenta? A teďka jsou a teďka jako, no tak teď je to jednoduché řešení. Do toho myslím si, že stát ani nemusí zasahovat. To je zase otázka té jednotlivé instituce. Tak, a to je poslední, všechno jsem v podstatě říkal, ale jednu věc jsem si myslel, že bych tady mohl vypíchnout na konci. Já si nemyslím, že je potřeba asociace doktorandů a doktorandek, aby zakládala odbory a tlačila na stát. Podle mě, kdybyste udělali dobrou analýzu, kdo je jaký školitel, jaké má výsledky, to jsou veřejně dostupné data, vystavili to na internetu a řekli těm dětem, dospělým, po té, co skončí vysokou školu, a řekli jim, berete si to sami na sebe, tady máte veškerý údaje a vyberte si sami, ale pak si zatím studujte. Jestliže půjdu někam, kde vím, že je to špatný, nastoupím tam a zůstávám tam a pak po 3 letech si začnu stěžovat, to je každýho volba, bohužel teda, jako jo, ten systém nemůže se starat o všechny. Ideálně pro mě, kdyby to bylo tak do těch 80 let, kdyby se o mě staral, ale už od nějakých 24 let se musím starat sám o sebe poměrně intenzivně. Takže to je všechno, já vám děkuji za pozornost a rád předám slovo dalšímu. Martine, děkujeme. Shodli jsme se na tom, že od školitele ke škoditeli je poměrně dost snadný krok, stačí vyměnit jedno písmenko. A takový militantní škoditel, to je teda zářez do systému. A já si myslím, že už Česká asociace doktorandek a doktorandů má připraveno takovýto věc, oni tě předběhli, aniž by si řekl toto. A tento seznam existuje, ano. Ale jsem zvědavý, co bude dělat těch 7 lidí, který tam vyšlo pozitivně v celé republice a kdo k ním půjde na ty doktoráty, tak to jsme na to zvědaví. Reakci krátkou. A to bys byla jediná, která i tady má tu krátkou reakci. Je to naprosto nutný. To je těžký, ale. Tak výjimka, jediná výjimka, Katko, jediná výjimka. No, k té jako svobodné volbě, proč to na některých institucích jde a někde nejde. No, tam jsou zásadní oborové rozdíly. Já chápu, že ve vašich oborech je to trošku něco jiného, ale jak jsme se tady bavili i s panem rektorem Millerem v sociálních a humanitních vědách, byste tím pádem mohl říct, že v podstatě většina těch školitelů by teda asi neměla školit, protože nemají dostatek financí. Znamená to, že jsou špatnými vědci a špatnými školiteli? Neznamená. Znamená to, že v současném systému vědy a výzkumu je málo peněz v těchto oborech. Takže takhle černobílé to není. Je prostor na diskuzi a já si myslím, že jsou to paralely, které úplně
Děkuju. Toto si necháme zítra ke kulatému stolu do diskuze, ano? Takže to je začátek. Je to zapnuté, pozor. Všechno je slyšet a všechno se, Roberte, přenáší. Všechno bude zaznamenáno. Tak dobré poledne. Předávám ti slovo a prosím vás jenom, abyste viděli, původně ten program byl trošku maličko zkrácený, pak jsme ukradli Martinovi 5 minut, aby jsme je tobě dali, takže poděkování patří Martinovi. Časově, jak to vidíš, zvládneš to? Já možná budu i kratší, protože vím, že jsem tady nad plán, ale... Ne, nad plán, ale rádi jsme, že nad plán, protože vlastně ty už jsi si psal poznámky, máš všechno vyřešeno. Možná, že zítřejší den zrušíme, ale uvidíme, to ještě bych předbíhal. Tak, já děkuji za pozvání. To, že jsem na konci úvodního bloku, přeznamenává, že asi budu reaktivní. To znamená, že tady mám pár poznámek a já si myslím, že to, co se tady táhne jako červená nit, a já jsem rád, že právě na závěr můžu říct, jaké jsou role jednotlivých hráčů v tom systému. Není to tak dávno, co jsem byl na sněmu Rady vysokých škol podroben kritice, jak je možné, že ministerstvo posílá určitému doktorandovi 5300 korun měsíčně. Měl jsem co dělat, abych vysvětlil, že ministerstvo neposílá doktorandovi 5300, že pouze příspěvek, který jde do rozpočtu dané univerzity, tak je kalkulován a do letošního roku byl kalkulován jako 7,5 tisíce na měsíc a hlavu doktoranda, jak tady zaznělo. Ale stipendijní řád je vnitřním předpisem vysoké školy. Tedy pokud někdo dostával i ve druhém roce studia 5300 korun, nemůže za to ministerstvo, ale je něco v nastavení toho systému na úrovni dané vysoké školy. A to, že tady vystupoval pan rektor z Olomouce, je pro mě možná nepříjemné v tom, že on patří mezi ty, a to bez jakéhokoliv pochlebování, osvícené mezi rektory, kteří vykonávají autonomii vysokých škol tak, že je doprovázena zodpovědností. Řada, a říkám to s plným vědomím toho, co říkám, řada rektorů nepřistupuje k autonomii vysokých škol zodpovědně. Abych byl úplně možná přímočarý. Ve chvíli, kdy je to potřeba, tedy před akademickým senátem, obhajovat rozpočet, zaklíná se kritérii ministerstva školství. A to už jsem u těch rolí. Rolí ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy je definovat ten systém z pohledu národohospodářského, pokud použiju tento pojem. Proto teď zavádíme dropout, protože my máme jako na starosti státní peníze a my máme sledovat efektivitu jejich využití. Neznamená to automaticky, že pokud v ukazateli kvality a výkonu je 15% hodnota dropoutu, že musí být dropout dovnitř univerzity v rámci rozpočtování překlopen hodnotou 15%. Vůbec ne. V tom širokém spektru, heterogenním spektru té dané univerzity je naprosto logické, a já bych to očekával jako podmínku nutnou, že uvnitř univerzity dojde k přerozdělovacím procesům, které, a jsme u sociálně humanitních věd, které povedou k tomu, že ti, kteří si nemůžou šáhnout na účelovou podporu v takové míře, jaká je potřeba, tak budou saturováni, protože ta univerzita z nějakého důvodu, a nepřísluší pátrat státnímu úředníkovi potom z jakého, chce udržet rozsah a kvalitu socium věd na dané univerzitě v tom rozsahu a kvalitě, jakou si určili. A toto je determinující i pro celou záležitost, kterou tady dneska řešíme, to je postavení doktorandů. Jak už jsem řekl, zdroj, který odchází z ministerstva, a začínám u financí, ale neskončím u nich, zdroj, který odchází z ministerstva, je pouze kalkulovaný příspěvek. Tedy není to tak, že je to zaškatulkováno, zaúčelováno, nebo nedej bože navázáno na hlavu. A navíc, pokud řeknu, že jsme tam v minulém roce poslali 1,47 miliardy, a když jsme se podívali do zpráv o hospodaření, vyplacena byla 1,1 miliardy. Tedy můžeme říct, je tam o 70 milionů více vyplaceno doktorandům, anebo taky můžeme říct, že je tam jenom 70 milionů více. Proč? Protože ono to připomíná systém nalej-vylej. To znamená, my posíláme příspěvek a když ho zvýšíme, podívejme se příští rok na to, jak to bude vypadat, pošleme 1,5 miliardy, bude vyplacena 1,5 miliardy, přičemž, a teď jsem u toho, jaké jsou další zdroje, které autonomní veřejné vysoké školy mají k tomu, aby platili stipendia.
posíláme přes miliardu na specifický vysokoškolský výzkum. To je další miliarda, která do systému přichází. Ano, je to samozřejmě na magisterské a doktorské. Takže nečekám, že tam skončí celá miliarda. 10% z toho samozřejmě může jít na doktorantské konference. Fajn, odsekněme 120 milionů. Stále je tu 900 milionů, které rozdělují mezi magisterské a doktorské studenty. Já se ptám, kde jsou. Další záležitostí, a teď se nebavím a schválně to odsekávám, klasickou účast na grantech, protože jsme si řekli, že někdo ty granty může mít a někdo tu příležitost takovou grantovou nemá. Přírodní vědy jsou v jiném postavení než SOCHUM, samozřejmě. Ale ten, kdo má více zdrojové financování a použije ještě ten třetí zdroj, a to je stipendijní fond. Stipendijní fond není primárně určen samozřejmě k tomu, aby z něj byli setorováni doktorandi, ale nic nebrání tomu, protože je to o stipendiích, aby z něj byli vypláceni. Příjmy stipendijního fondu jsou dány zákonem a já, když řeknu to číslo, tak ve stipendijním fondu na konci minulého roku, ve stipendijních fondech veřejných vysokých škol, bylo 850 milionů korun. A ať jsem u těch osvícených rektorů nebo neosvícených rektorů, tak s potěšením musím říct, že oproti minulým rokům, i když tam je 5% nárůst té částky v absolutním vyjádření, tak 12 veřejných vysokých škol více čerpalo, než do něj dávalo. To by mohl být signál, že dochází, jak říkal pan rektor, k zapojování těch prostředků. Ale teď jsem tady vyjmenoval minimálně 3 zdroje financování, ale když si vezmu to číslo na výstupu, tak je v průměru de facto stejné, jako to, co deklaratorně ministerstvo poslalo formou příspěvku. Takže ta hlavní role, ta tíže, není na ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy. Ale samozřejmě nezříkám se toho, že jsou určitá opatření, které ministerstvo dělalo a dělá na úrovni státní, ale těžiště problému neleží na ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy. To není vyvinění se, to je označení těch rolí, jaké jsou. Teď, když to vezmu, pro příští rok, bude-li schválen rozpočet tak, jak je teď navržen, tak naší ambicí je navýšit tu míru příspěvku, který posíláme na doktorská stipendia. Jak se zachovají vysoké školy, nejsme schopni odhadnout. Samozřejmě asi budou vystaveny tlaku navýšit ty stipendia všem doktorandům. Ale to už tady padlo, já s tím souhlasím, ta plošnost nemá být v tom systému. Ten, kdo má rozhodnout o kvalitě školitele, o kvalitě toho, anebo možná i o nějaké redistribuci směrem k těm oborům, které nemají takovou možnost si šáhnout na další prostředky, je autonomní vysoká škola. Tam je z mého pohledu jádro celého problému. To, co máme sledovat my jako ministerstvo, tak tady už také padlo. Je to dropout, protože ve chvíli, kdy není dodržována standardní doba studia, tak dokud je to financováno, ale i když je to financováno pak z jiných zdrojů, tak jsou to stále neefektivně vynakládané veřejné prostředky. Druhá věc je uplatnitelnost. A uplatnitelnost já nebudu brát zase národohospodářsky, jenom z pohledu, že každý doktorant, který skončí, musí skončit ve vědecké instituci. Nemusí. Pro přínos této zemi je důležité, jestli nastupuje na pozici, která je katalogicky, kde je potřeba, aby byl PhD nebo ne. To znamená, jestli je překvalifikovaný a pak jde dělat ten doktorant asistentku do firmy, je to špatně a jsou to propálené peníze z veřejných rozpočtů. Ve chvíli, kdy nastupuje na pozici, kde to PhD je důležitým, a je jedno, jestli je to soukromá firma nebo je to státní instituce, tak se to z pohledu státu vyplatilo. To znamená, toto je uplatnitelnost v tom širším slova smyslu. Mám tady poznámku nedostatečné vedení doktorandů. Kde leží řešení? Nedostatečné vedení doktorandů je uvnitř té dané instituce. Dokonce bych neřekl, že to je v rukou rektora, je to v rukou té dané fakulty, protože pokud je tam někdo, kdo, a tady s vámi souhlasím, využívá doktorandy jako levnou pracovní sílu, bez toho, že by to zapojení, nadměrné zapojení do výuky saturoval úvazkem, tak přesně využívá díry v tom systému. Ale není to dohlédnutelné, já vím, že ta kritika nešla směrem k ministerstvu, ale je to nedohlédnutelné z optiky centrálního úřadu správního. Dokonce toto, jestli dochází k těmto excesům, tak není dohlédnutelné ani z pozice rektorátu.
je to záležitost, kde samozřejmě ano, ve chvíli, kdyby k tomu docházelo, tak by se to mělo řešit na velkém senátu dané univerzity jako nějaký základní problém, že na některé z fakult nebo na některé z kateder dochází de facto k otrokizaci, jestli použiju tenhle ten termín, těch doktorandů. Myslím si, že jsem to také zažil, je to už drahně let, ale také jsem to zažil. To znamená, já teďka přijdu k těm opatřením, která se dějí na úrovni státní správy. My jsme, a je to teďka na vládě, která teda moc často nezasedá, ale zaplať pán může, aspoň se sem tam potká, tak máme akční plán rozvoje lidských zdrojů. V případě doktorských studií, když si vezmu, co se v roce 17 podařilo, tak zdravotní pojištění. To si myslím, že je záležitost, která je, když porovnávám úvazek versus stipendium, to znamená nedaněnou část versus daněnou část, tak samozřejmě reálné stipendium ve výši 9 000 korun je 11 000, 11,5 tisíce ve mzdě. Já si pamatuju, že když jsem skončil jako PhD a měl jsem dostat plný úvazek, tak jsem měl najednou méně. Známe, a je to, padlo to tady, že se to děje na Slovensku, děje se to i u nás. Samozřejmě to, že stipendium je nezdaněné nebo nedaněné, tak je obrovskou výhodou toho stipendijního systému. To znamená, neopouštějme ten systém, který jsme tady pracně budovali a nechtějme být pouze zaměstnanci nebo vy nechtějte být pouze zaměstnanci těch institucí. Já si myslím, že cestou, i když se podívám na ten screening těch okolních zemí, je přesně ta kombinace. Kombinace stipendia s úvazkem, který jasně vymezuje, jaké jsou ty povinnosti v tom pracovně právním vztahu. Pokud se budeme bavit dál, tak v návrhu, a doufám, že schváleném, bude navýšení toho příspěvku. To jsou dva konkrétní roky za rok 2017. Můžeme se bavit, že na úrovni státní správy budeme rozdělovat ten příspěvek jinak, že do něj dáme kvalitativní kritéria. Můžeme zavést de facto káčko, které je pro financování vysokých škol i tady. Ale co to bude znamenat? Bude to znamenat zase to, že ty přírodní vědy budou zvýhodněny před socům. Tady podle mého názoru řešení neleží. Ve chvíli, kdy se budu dívat a dám té škole neobarvený balík podle rivových bodů, tak zvýhodním opravdu ty, kteří ty doktorandy mají v oblastech, kde se mohou uplatnit. Co to bude znamenat se znalostí toho, jak postupují rektoři většinou, ne všichni, tak překlopí tento systém zase dolů. To znamená, ty peníze zase skončí na těch fakultách přírodovědeckých a jiných a ne na socům. To znamená, tady řešení není. Co se týká jednoho řešení, které si myslím, že by mohlo do budoucna něco přinést, tak paradoxně, přestože Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy bylo přizváno k metodice 2017, to znamená metodice hodnocení vědy a výzkumu pro 2017, až v tomto roce, po 3,5 letech aktivit úřadu vlády, tak v našem návrhu si myslím, že je jedna, nebo nejenom jedna, ale jedna podstatná věc z pohledu doktorských studií. A to je to, že v rámci modulu 3, který má být hodnocen, to znamená, pokud opouštíme kafemlejnek ve vědeckých penězích, tak to posuzování institucí má být na základě vědeckého výkonu, ale také, a to jsou moduly 3, 4 a 5, což je jednak strategie té instituce a jednak něco, co se nazývá hezky učeně viabilita, ale z mého pohledu to znamená, jestli uvnitř té dané instituce jsou schémata pro podporu PhD studentů, jestli má vybudovaný systém podpory postdoků, to znamená, jestli tam je ta profesní dráha nějakým způsobem systémově ošetřená. A toto by mělo být, pokud to půjde směrem k metodice 2017, tak naše pozice Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy je taková, že budeme chtít, aby součástí hodnocení, a tedy i následné institucionální podpory vyjádřeno ve financích, bylo to, jestli ta daná instituce má tyto funkční mechanismy. To znamená, pokud pečuje, a bude vidět z těch dokumentů, že pečuje o rozvoj lidských zdrojů na úrovni všeobecné, ale s akcentem na doktorandy a postdoky, a je tam vidět, že se o ně chce dále starat a má na to nástroje, to znamená ukousne část, když to úplně vezmu jednoduše, část institucionální podpory a tu vloží, nerozdělí vědcům, kteří se podíleli na vytvoření daných výsledků v minulosti, ale použije to prorůstově. Mělo by to být oceněno tím mezinárodním boardem, který jednou za 5 let udělá to hodnocení a dá institucionální podporu té dané instituci. To znamená, je tady další zdroj, který by měl v nějaké dohledné době
vést k lepší pozici doktorandů v celém tom systému. Ale celé jádro toho problému je, aby autonomie vysokých škol z mého pohledu byla doprovázena zodpovědností ve všech oblastech, včetně rozpočtování. Děkuji za pozornost. Děvčata, chlapci, dámy a pánové, začínáme naší odpolední část. Doufám, že jste se dobře pobavili. Někde jste se i pohádali, jsem slyšel. Nebo nepohádali, ale vyměnili jste si názory na danou věc, na kterou se můžeme dělat různě. A máme teda 30 minut na to, aby jsme odprezentovali. To je 10 minut na jedno téma. Ano, rozumím tomu správně. Začínáme kvalitou doktorských studijních programů. Ne statusem doktorandů a mladých vědeckých pracovníků. To chce říkat kdo? Vy dva. Je to vaše. Tak, předem avizuji, že diskuze byla tak vášnivá, nebo v podstatě tak živá, že bychom na to potřebovali zhruba tak 3 dny a jak jsem zjistila, tak to samé se stalo ostatním skupinám, takže nestane se teďka to, že vám vlastně představíme ten úplně souborný finální návrh, jak jsme předpokládali, ale teda každá ta skupinka řekne ten svůj vlastní a my to potom dofinalizujeme a představíme ho až zítra. Tak, za skupinu, která se věnovala statusu a financování, tak vlastně jsme se shodli, že by se nám asi nejvíce líbil kombinovaný status, tedy studentský dohromady se zaměstnaneckým. S tím ovšem, že v podstatě ten zaměstnanecký by byl výraznější, že prostě v podstatě bychom byli začínající vědečtí pracovníci, kteří ale ovšem mají určitá studentská specifika a zároveň školy na ně získávají kus peněz od ministerstva. Tudíž ještě jsou ty platy vlastně částečně dotovány těmi financemi, které jdou na stipendia. Důležité je, aby vlastně doktorandi nebyli zahlcováni povinnostmi, které nesouvisí přímo s jejich vědeckou činností a nepřispívají vlastně k jejich vědeckému rozvoji a k tomu, aby dokončili zavčasu disertaci. Tudíž si naše skupina myslí, že opravdu by se měly zrušit student doktorandské státnice, které jsou v podstatě dost zbytečné, akorát se tam znova zkoušíme jak na bakaláři a na magistru z něčeho, co stejně pak člověk zase zapomene, protože když je už na doktorátu, tak se velice dohloubky věnuje nějakému výzkumnému tématu a tento typ zkoušky vlastně už v tomto stupni studijním nebo vlastně už téměř pracovním pozbývá smyslu. Taktéž si myslíme, že by ten zaměstnanecký status vlastně mohl ošetřit to, že by byly mnohem jasněji definovány povinnosti doktorandů, protože by právě vyplývaly z té pracovní smlouvy. A co se týče takových věcí, jako je výuka nebo další různá nějaká asistentská výpomoc na institucích, tak by měly být vlastně formou, že si to může zvolit ten doktorand. Tudíž nebude to povinnost, vyučovat nebude povinnost, ale bude to vlastně jedna z aktivit, kterou si může doktorand zvolit a pokud to tak udělá, tak by za to měl být tedy finančně odměněn. Na co jsi mě tady upozorňoval? Jo. Vlastně je důležité toto ošetřit tou pracovní smlouvou i proto, aby byl doktorand vlastně právně chráněn ve chvíli, kdy se ve výuce něco stane, tak aby byl stejně jako ostatní zaměstnanci kryt. Také jsme se shodli, že je důležité vlastně zvýšit prestiž doktorského studia, aby si doktorandi nemuseli připadat před veřejným míněním jako nějaký příživníci a zároveň, aby i to třeba více motivovalo ty skutečně talentované hlásit se do doktorských studijních programů. Tudíž si myslíme, že by se měl výrazně proměnit systém vlastně nabírání do doktorského studia a že by to mělo být navázáno na to, aby vlastně katedry se více třeba vyprofilovaly nějakým výzkumným směrem a tím pádem vlastně si vytvářely nějaká
nějaké prostě specifické výzkumné směry, na které vlastně budou otvírat pracovní místa, aby se vlastně doplňovaly ty výzkumy těch jednotlivých doktorandů a vlastně dávalo to dohromady výzkumně smysl. A případně by vlastně tím pádem ty katedry mohly vytvářet dlouhodobé granty, třeba čtyřleté pro školitele, kteří by tam vlastně měli vypsanou pracovní pozici doktoranda a už by bylo na nich, koho, jakého doktoranda si vlastně na tu pracovní pozici vyberou. Ještě něco. Pardon, já jsem se tou křičím, ale... Jo, pardon. Takže aby to bylo vypsané na, obecně na doktoranda a i na postdoky, který by tam mohli vlastně zaučovat ty doktorandy, který tam nastoupí. A je důležité, aby ty granty byly víceleté. Tak, potom je důležité právo na pracovní místo a aby se nestalo, že doktorant vlastně sdílí jeden stůl s dalšími 6 lidmi, takže v podstatě nemůže ani do té práce pořádně přijít, protože se mu může stát, že zrovna tam nebude mít místo, protože to naprosto nepodporuje jeho pocit, že vlastně by se měl nějak jako začlenit do té komunity a snažit se o nějakou výzkumnou spolupráci a také je naprosto zásadní, aby vlastně se příjem spojený s doktoráty započítával do důchodů a mateřských. Proto považujeme naprosto za zásadní ten zaměstnanecký status. Další výhodou zaměstnaneckého statusu jsou samozřejmě taky různé benefity, jako je třeba možnost sáhnout si na sociální fond, když nedej bože, nebo bohu dík, jak se to vezme, těhotní doktorantka, tak aby měla možnost dostat nějakou podporu od zaměstnavatele, což bohužel, když je status studenta, může získat maximálně tak nějaké stipendium, ale ještě si myslím, že by dostala za to, že je takhle znevýhodněna v tomto, na ten půl roku, aby dostala stipendium. Takže ano, ten statut toho zaměstnance dovolí to, aby půl roku se mohla starat o svého potomka a zároveň brala nějaké peníze. No a ještě ten vlastně zaměstnanecký status by vedl k tomu, že by se pak nemuseli stávat takové v podstatě dost zvláštní situace, kdy například v jednom pracovním týmu jsou doktorandi a zaměstnanci v současné chvíli, takže ale ty doktorandi nemůžou jít s těmi ostatními na oběd, protože je nepustí do zaměstnanecké jídelny, což taky příliš nepodporuje pocit nějaké kolegiality a sounáležitosti a také vlastně v současné chvíli třeba nemají na všech školách doktorandi, kteří jsou vedeni jako studenti, pokud nemají pracovní úvazek, nárok vlastně na kurzy a na různé typy vzdělávání, které se týkají zaměstnanců, třeba typu projektový management a tak podobně. Já bych řekl, že to je prostě zaměstnanec s výhodami studenta. Tak, takhle jsme to nazvali. Děkujeme. Tím končíme. Děkujeme, výborně. My bychom si prošli všechny 3 ty skupiny, pak bychom, když zbyde čas, tak se ještě věnovali něčemu. Předpokládám, že toto nebyla kvalita doktorských studijních programů, jak je tady napsáno, jestli jste to vyměnili. A teď už to teda konečně bude kvalita doktorských studijních programů, ano, aby jsme byli v souladu tady s tím, co je promítnuto. Evi, předpoblání, ano. Zuzana, ano. Výborně. Takže můžeme, vy jste 3, takže vám dám 3 mikrofony, ano. A máte na to překrásný. Vystačíte si sami, dobře, v pořádku. 3 budou lepší, že? Já si to taky myslím, aby jsme... A máte na to 8,5 minuty. Super. Takže tématem naší skupiny byla kvalita doktorských studijních programů nebo obecně doktorského studia a uplatnitelnost absolventů. Jak jsme říkali na začátku, máme v současnosti asi 25 000 doktorandů v České republice a absolventů je samozřejmě míň, ale ne všichni se můžou umístit na akademické půdě, proto je důležité připravit je i na mimo akademickou půdu, na působení mimo. Připravili jsme si 3 takové zásadní otázky. Ta první je nějakým způsobem definovat, co to je kvalita doktorského studia. Další podotázkou bylo, co by se na ní dalo změnit a jak hodnotit vůbec kvalitu tady toho doktorského studia. A tady máme takovou fotografii, není lehké to zjednodušit.
Asi jsme se shodli, že nejslabším článkem v systému je školitel. Proč? Protože v České republice je vysoká závislost mezi studentem a školitelem. Proto to se odvíjí, že hodně věcí potom záleží o tom, jak je on schopný zajistit granty, jestli má mezinárodní kontakty, jestli dokáže publikovat v kvalitních časopisech a jestli vás podporuje i na například mezinárodní mobilitu. A tady bych asi navázala, měli jsme, celá ta naše session byla spíš takový brainstorming, takže opravdu se nám nepodařilo jednoznačné a jasné shrnuté závěry připravit, protože prostě nebyl čas. Ale k tomu, k té kvalitě školitelů jsme měli několik nápadů. Jedním z nich jsou otevřená výběrová řízení pro akademické pozice. A také, to je jeden důležitý bod, a potom metodická práce se školiteli, protože umět školit není něco, s čím se člověk narodí, někdo možná jo, ale většina lidí ne, a je potřeba se v tomto vzdělávat, tak instituce by měly se školiteli pracovat a pracovat na jejich lepších schopnostech být lepšími školiteli. Já si myslím, že ta instituce jako sama o sobě hodí už velké závazky na toho školitele, takže možná to není jeho chyba, ale bohužel to má v pravidlech. Co bychom uvítali jako doktorandi, tak větší transparentnost mezi školiteli a vůbec to ponětí, jak si vybírat třeba ty školitele, jak si vybírat to zázemí, jak si vybírat to téma. To by pomohlo mít tu transparentnost, takže bychom se dozvěděli něco o historii toho školitele, jaký měl počet doktorandů, kde se uplatnili jeho absolventi, jaké má v současnosti granty. Jak mezinárodně spolupracuje, tyto informace by měly být veřejně dostupné, tak aby ten absolvent nebo zájemce o doktorské studium si mohl na základě toho třeba vybrat toho školitele. Já bych k tomu školiteli ještě zmínila jednu věc, docela důležitou, že by vlastně ti doktorandi měli být přijímáni už do nějakého konkrétního projektu, protože v dnešní době bývá problémem, že doktorandi si volí svá témata až po tom, co jsou přijati, a tak nějak se v tom třeba vesele i 3 roky plácají a ve výsledku ta efektivita tam není žádná a není z toho žádný kvalitní výstup. Takže s tím souvisí samozřejmě i třeba více kol výběrového řízení, protože pokud je ten grantový projekt schválen například někdy v prosinci, tak je ideální, aby bylo nějaké výběrové řízení třeba ještě v lednu následujícího roku, jako příklad. A dalším naším bodem bylo hodnocení kvality toho studia z pohledu jakoby hodnocení toho studenta. A tady jsme se, myslím, ve všech 3 diskusních skupinách shodli, že počet publikací nebo stanovený minimální povinný počet publikací není dobrou hodnotící metodou, jak hodnotit kvalitu studenta, že jsou skvělé doktorské programy, které student skončí a nemá žádnou publikaci v zahraničí. Takže bychom, prostě záleží na oboru, ale jsou takové případy poměrně časté, takže publikace bychom nedávali jako povinnou součást doktorského studia, a navrhujeme pro postup doktorským studiem zavést roční taková sezení se školitelem, členy oborové rady a mentorem. Mentor je osoba nezávislá na školiteli, se kterou může student konzultovat, pokud třeba jsou se školitelem nějaké problémy, pokud v tom studiu má nějaké problémy, a tímto monitorovat postup tím studiem, aby se nestalo, že žádný postup nenastává, a pokud se to stane, aby se to odhalilo. Já bych ještě doplnila, že co se týká evaluace, mělo by se nějakým způsobem evaluovat to pracoviště, aby se vidělo, jak pracuje i samotní školitelé, aby měli třeba externí nějakou komisi, která potom zhodnotí tu jejich práci, aby se nestávalo, že třeba téma není relevantní. Bylo tam navrhnuté, že i školitelé by se mohli účastnit nějakých sezení mezi sebou, mezi oborovými rady nebo oborové rady mezi sebou i na národní úrovni. A u doktoranda jako takového určitě mělo by být přísnější to výběrové řízení a i samotný průběh toho doktorského studia by se měl více kontrolovat. To jak po vědecké stránce, tak i po stránce jeho nějakého osobního rozvoje, jak se posunuje. Takže to by mělo být v průběhu právě toho doktorského studia, aby se zamezilo, že potom existují nějaké černé duše, které nedělají nic, takže nějaká přísnější ta evaluace a zpětná vazba od doktorandů, od absolventů.
Ještě jedna z dalších věcí, která padla při té diskuzi, byla vlastně i myšlenka toho, že ten doktorant je v současné době postaven do takové pozice, která vlastně přeskakuje někde mezi tím magistrem až na toho postdoka, že jsou na něj kladeny vlastně mnohem větší nároky, než na doktoranda, jak by to vlastně mělo být. Že to vlastně taková jakoby přeskočená úroveň toho studia následného. A ještě jsme naťukli otázku, na které jsme se nezhodli, a to bylo, jestli mít vůbec předměty, zkoušky z nich a státní doktorské zkoušky, protože ne všude v zahraničí to tak třeba funguje. Jo? Mají tam projekty, kdy se věnují vyloženě vědeckému projektu a potom je třeba možné ukončit za 3 roky doktorát. Takže to bylo taky takovou otázkou. Další bylo na výběr třeba mít, samozřejmě se vzdělávat v těch odborných předmětech i mít nějaké ty soft skills, takže spíš by měl být větší výběr pro ty doktorandy, aby si mohli víc vybrat to, co by oni potřebovali, a k tomu by mohlo pomoct i nějaký přesnější kariérní plán na začátku, který by byl více propracovanější, dal by se v průběhu samozřejmě měnit, hodnotil by se, jak jde jeho průběh, a to by právě mělo být na tom zaměření, jestli to směřuje víc do třeba do průmyslu nebo na akademickou půdu. To by se mělo vzít potaz už na začátku toho studia. Jo? Řízím, že opravdu ne všichni budou moci potom skončit na té akademické půdě a tam to třeba potom v tom kariérním plánu tak i vést ten rozvoj, osobní rozvoj toho samotného studenta. Jednou ze zajímavých vlastně otázek je i třeba to, jestli by vedoucí práce měl být pozici docenta a výše. Bavili jsme se o tom, myslím si, že jsme se většině tak nějak shodli, že vlastně na tom titulu až tolik nezáleží, že kolikrát vlastně ten PhD, už vlastně absolvovaný PhD student, má mnohem více zkušeností, mnohem větší přehled v té dané oblasti, než třeba ten docent, který si tam sedí prostě za počítačem a ve výsledku třeba i ty jeho znalosti nebo ta komunikace se zahraničím a podobně zamrzne někde pár let zpátky. Ještě možná mě napadlo teďka, jsme se bavili o tom, jestli by nemělo být doktorské studium vůbec v angličtině, nebo aspoň tam, kde to je relevantní, mít v angličtině disertační práci, právě aby se zvýšila internacionalizace české vědy. Já využiju toho antre, které tady vytvořili kolegové, protože končili internacionalizací, což je téma, které samozřejmě s mobilitou velmi úzce souvisí. Naše skupinka byla, řekněme, asi nejméně početná z těch mezi těmi, co tady byli, takže se tam celkem přirozeným způsobem vytvořily 2 podskupinky, z nichž každá se věnovala jinému typu mobility. Když se řekne mobilita v České republice, tak si naprostá většina lidí představí takovou tu mezinárodní mobilitu, že ten doktorant či mladý vědecký pracovník vyrazí na zkušenou na nějaké zahraniční pracoviště. Nicméně ten pojem mobility je daleko širší. My jsme tam předestřeli koncept mobility sektorové, čili přechod mezi sektory, ať akademickou sférou a sférou komerční či veřejnosprávní a mezi institucionální. Vzhledem k komplexnosti tématu se samozřejmě došlo na to, že se z toho stal spíš brainstorming, ze kterého jsme vytipovali 3 takové základní problémové okruhy. Tím prvním problémovým okruhem, který brání efektivní mobilitě, je problém rigidity. Rigidity studijních plánů a té samotné koncepce studia. V České republice je ta mobilita na tom doktorském stupni pořád brána jako nadstavba. Že tady máme doktorské studium a mobilita je jakýsi bonus nebo něco navíc. Kdežto z přirozenosti té vědecké a výzkumnické práce by spíš vyplývalo, aby ten koncept doktorského studia tu mobilitu nějakým přirozeným způsobem odrážil. Mobilita je přirozenou součástí toho doktorského studia, nikoli nadstavbou. To je první téze, ke které se hlásíme.
Druhý problémový okruh, na který jsme narazili, je problém informovanosti. Informovanosti o všem, co se té zahraniční, zejména zahraniční mobility týče. Zahraniční mobilita samozřejmě není nic neobvyklého. Když se podíváme na statistiky, kolik lidí v průběhu svého studia vyrazilo na zkušenou do zahraničí, tak to jsou desetitisícová čísla od 90. let. Nicméně spousta věcí funguje a zvláště na tom doktorském stupni živelně. A doktorandi v podstatě se v mnoha případech plácají v tom, jak vyjet, kam vyjet, jak to mít zabezpečené po nejrůznějších stránkách, ať už finanční, tak institucionální. A nefunguje tady příliš koncept nějakého sdílení zkušeností. Takže informovanost je další problémový okruh a tím posledním problémovým okruhem je samozřejmě stejně jako v těch předchozích panelech financování. To je poměrně úzce spjaté i s tím informováním. Člověk má zájem vyrazit na nějaké pracoviště a kolikrát se k němu nedostanou relevantní informace o tom, jakými všemi možnými způsoby by ta mobilitní akce mohla být financována. A kolikrát se student připravuje o nějaké různé způsoby financování, které by pro něj byly adekvátní a dostupné. Takže my jsme vytipovali tady několik akcí, které, nebo opatření, které by směřovaly na několik různých úrovní. Zejména na tu institucionální úroveň, na úroveň těch samotných institucí typu fakulty nebo ústavy. Takže první věc se týká studijních plánů. Koncipovat je od začátku, nebo celé to doktorské studium koncipovat tak, aby ta mobilita byla jejich přirozenou součástí, aby vše bylo připravené. My jsme tam narazili s kolegy na úplně obyčejné problémy v tom, jak se uznávají předměty. Člověk kam si vyrazí, absolvuje tam třeba nějaký předmět a pak se velmi problematicky tady uznává v České republice, což generuje další problémy pak třeba v dalších letech. Je kolikrát smutnou zkušeností, že pro řadu lidí, kteří absolvují třeba nějaký výjezd v rámci té doktorského studia, tak je to tam takový neorganický úsek, jehož důsledky pak napravují několik semestrů. Čili to je oblast rigidity studijních plánů. Na řadě fakult a institucí fungují zahraniční oddělení, nicméně ty mají spíše takový byrokratický charakter. Existuje tady dům zahraniční spolupráce, který poskytuje zajímavé služby, nicméně řada doktorandů o těch možnostech neví. Jak se ukázalo z těch nepočetných diskuzí, v relativně úzkých kroužcích, které jsme tam měli. Čili zlepšování povědomí o těchto institucích a propojování s těmi službami, které nabízí zahraniční oddělení těch škol. Ideální by bylo, kdybychom dospěli do takového stádia, že student nebo doktorant je víceméně klientem a nějakým způsobem navrhne, co by se mu hodilo do krámu v uvozovkách, že by potřeboval vyjet na to a to pracoviště a dělat tam takové a takové činnosti. A tyhle ty instituce by nějakým způsobem napomohli k tomu, informovali a poskytovali mu ten servis, aby ten samotný výzkumník se mohl soustředit skutečně na to gro, na to, co tam chce dělat a co je cílem té mobility, nikoli aby řešil spoustu ať už byrokratických a praktických překážek, které jsou navíc jaksi mezioborové, týkají se všech oborů. Já si jenom dovolím doplnit, že vzešel z toho požadavek, aby existoval určitý
centrální informační systém, kde by všechny informace pro doktorandy byly pohromadě na jednom místě, kde by si doktorant mohl vyhledat, kde kdo nabízí jaký pobyt. A ideálně by tam byl prostor i pro sdílení zkušeností, co ostatní všechno museli sehnat, čím se museli prokousat jakou byrokracií, aby daný pobyt mohli uskutečnit. Tak, protože čas kvapí a o těchto tématech bychom mohli povídat dál a dál, tak ještě vynesu na světlo témata, kterými se zabývala jedna, ta druhá skupina, o níž jsem zatím příliš nemluvil. A to byla skupina zabývající se sektorovou mobilitou a základní téze je, že sektorová mobilita je doktorandům v České republice upírána. Že se příliš nepočítá s nějakou prostupností výzkumná organizace, respektive vysoká škola, komerční sféra a zpátky. Nejsou tam nastavené ty základní procesy. V mnoha studijních plánech na různých školách v rámci doktorského studia jsou sice psané stáže, ale ta realita neodpovídá absolutně těm potřebám těch jednotlivých aktérů, ani těch firem, ani těch samotných doktorandů. Čili tahle ta oblast sektorové mobility by potřebovala výrazným způsobem zkultivovat, zejména na té institucionální úrovni a věci, které běží relativně už systémově, teď mám na mysli věci typu Erasmus, tak aby fungovaly i na tu meziinstitucionální a na mezisektorovou mobilitu, a to i v rámci České republiky. Je to věc, která pomůže odstranit i ten inbreeding. Tím bych to zakončil. Děkuji. Abychom to byly víceméně pozitivní zprávy, všechno to, co jsme tady navrhli, aby jsme neskončili takto pozitivně, tak si myslím, že je tady, dejme tomu, 3-4 lidi, kteří by mohli mít odlišný názor na něco, nebo ještě třeba se něco zapomnělo, tak uvidíme. Mě napadly, prosím vás, jenom dvě věci. Když Martin hovořil o té mobilitě, tak já si pamatuji svého času, že mezi zeměmi OECD jsme měli suverénně nejmenší mobilitu akademických pracovníků. Já si myslím, že mezi institucemi, mezi akademickým sektorem a aplikační sférou lidé nechodí odcházet do průmyslu a pak se nevrací nazpátek a opačně. A myslím, že se toho moc nezměnilo v této části, což je mimochodem jedna z věcí, proč to prostředí vypadá tak, jak vypadá. A je to skutečnost a to je jedna věc. Druhá věc, měl jsem to obrovské štěstí, že jsem úspěšně dokončil doktorandské studium v Nizozemí, které je jednou z těch zemí, kde je doktorant zaměstnanec a je nízko, takže je to opravdu, prší tam hodně a to, co tady bylo řečeno, tak v podstatě je charakteristika toho nizozemského systému. Tam přijdete, máte vybraný projekt nebo výzkumný záměr a vaším úkolem je v omezeném časovém horizontu zrealizovat záměr a napsat o tom kvalitní práci, která splňuje požadavky. Žádné státní zkoušky, žádné učení, nic, ale pravidelné setkávání se školitelem, který vás nenechá uhnout do slepých uliček, pomáhá vám a nese za vás obrovskou odpovědnost. A poslední fázi je obhajoba. Vy už máte vytištěnou vaši knihu v angličtině, v 99% před sebou. A v podstatě je to ceremoniál pro rodiče a přátele, kdy vy prezentujete knihu a je to společenská záležitost a stáváte se součástí té komunity. Je to poměrně, řekl bych, náročná práce, ale spravedlivá a myslím si, že tam není nikdo brán jako levná pracovní síla a ten vztah je tam trošku jiný. Já jsem bohužel neabsolvoval, nebo nebyl jsem doktorandským studentem zde, ale z toho vyprávění si myslím, že jakoby je nějaký vzor zajímavý. Moje školitelka, se kterou jsem se samozřejmě taky občas pohádal a chtěl jsem to nechat, mi říkala jednu jedinou věc, já jsem prostě na ní koukal takhle, ona říkala, PhD is about good planning, full stop.
My si řekneme, jak to bude, a tak to bude. My si řekneme, že to bude 10 minut a bude to 10 minut. Neodcházíme pryč, děláme. Organizace, disciplína, plánování. Ona dokončila všechny studenty PhD, co měla. Neměli úplně každý den úsměv na rtu. Všichni dokončili s kvalitními pracemi a byli všichni nakonec spokojení. Ona i oni. I nakonec já jsem měl radost. Jo. A někteří to dotáhli tak, že mohou i moderovat na Krekónu. Jo. A to už je tohle ta věc. A poslední věc, kde bych trošku se vrátil k tomu, že jsme přece jenom v Čechách. Zaměstnanecká jídelna. Měl jsem tu čest v nějakých zahraničních zemích být. Já jsem nikde neviděl jako zaměstnaneckou jídelnu. Nikde nejsou odděleny o sebe zaměstnanci od povlu typu studentů. Aby je neobtěžovali ty studenti při obědě. Ano? Tež to na Univerzitě Karlově, na rektorátu, ještě do nedávné doby bylo napsáno, studenti dávejte přednost zaměstnancům rektorátu. Zde zákaz vstupu studentů. To je kolega sem, kolega tam, kolegyně sem, kolegyně tam. Plná pusa kolegů. V Americe jsem v životě mi nikdo neřekl kolego, ale přistupoval ke mně jako ke kolegovi a v životě si se nedělil, že by učitelé seděli tam a studenti tady. To je trošku ten rozdíl. My říkáme kolega, rovnoprávnost na jedné rovině, ale ta skutečnost je přece někdy. Čest výjimka, Martine, čest výjimka. Je trošku jiná. Čili první, co bych zrušil, bych zaměstnanecké jídelny mimochodem. Ale to je jiná věc. Pardon, já se nesmírně omlouvám, dám jeden a potom další reakci tam. Ano, poprosil bych vás, kdybyste byli tak laskavi a Martine, tebe známe, jméno a příjmení tebe známe, Martin Fusek, a jenom potom se představit, říct něco krátce. Já jsem teda udivený, ty jsi byl až v Americe, jo. To je, da. No ne, jsi říkal, že v Americe, no nic. Ale ne, já jsem chtěl říct, ne, pozitivní zpráva teda, jo. Tady zaznělo, že informování, informovanost a takhle, no, už asi 3 roky, bohužel teda se to zdržuje kvůli výměně programátora, ale snad už to bude brzo hotový. To, co děláme, je připravit webovou stránku, která v podstatě má nějakých 350 odkazů na top instituce v oblasti teda life sciences. Jo, já nevím, co je to EMBL, co je to Harvard a tak dále. A právě která umožňuje vkládat osobní zážitky z těchto pracovišť. Jo. Já to říkám, protože jako ono se to dá udělat a není to strašně moc práce. Teda, jo. To, na to nemusíme. Zase ideální by bylo dostat evropské peníze, utratit 150 milionů a vznikla by stránka. Ne, stačí sednout po večerech párkrát si něco naťukat a ono to tam je. Jo, ale naprosto s váma souhlasím a to tady strašně chybí a motivace, proč jsme to začali, nebo proč jsem to začal dělat já, bylo, když jsem viděl tu hrůzu, že studenti, kteří končí tady na VŠHT, neznají nic než VŠHT a Karlovu univerzitu. Jo. Takže to je fakt špatně a není na to žádný předmět, ale dá se to udělat snadno. A tímto, jakmile to bude hotový, tak my se teda asi s Alešem domluvíme, jestli bychom to mohli laskavě zpropagovat potom přes vědu výzkum a naopak, čím víc tam bude osobních zážitků, tím víc to bude zajímavý. Takže to je jenom pozitivní jedna, víš? Taková. Děkujeme, ještě jsi zapomněl říci, že studenti z VŠHT ví něco a tam poprosím ten mikrofon tále nahoru. Jo, vy máte, znej ještě ČVUT, ano, to bych doplnil, ano. Poprosím. Saša Skenderia, Národní technická knihovna. Jenom chci demantovat vaši zprávu. V Americe ano, existuje pozitivní segregace. Existuje něco, čemu se říká faculty lounge, kam rozhodně nemůžu vstoupit studenti, nebo můžu, když je přivedu profesor, že tam nesmí učit. Ale běží studenti patří do těch míst. Tak. Děkuju. Samozřejmě i v Nizozemí mají své kluby bezesporu, ale není to tak, že to je jaksi ta... No, je to jedno. Děkuju. Další poznámka, nesouhlas, doplnění. Samozřejmě čeká nás networking session, nechci vás zdržovat, ale abyste potom neřekli, že ještě tam máme jeden názor nahoře. Světnička právnická fakulta. Ta zkušenost s tou menzou, nebylo by záhodno to někudy medializovat tak, aby se ostatní školy to chytili, tady to zaznělo mezi pár lidma. A že by tuhle tu myšlenku stálo za to šířit, protože stále chybí taková ta kolektivní pospolitost akademické obce. Furt se hovoří o akademické obci, ale ve skutečnosti to jsou 2 díly. Takže na některých školách to ku podivu funguje, spíše těch menších, jako. Ale podpoří to nějakou medializaci tenhle ten názor a zkušenost?
Určitě děkuji. Zítra zahltíme tisk tématem na zrušení. A jsou k tomu i jiné věci, typu, že se dělají právě při spolupráci, naopak té aplikační sféry a té akademické, že ty lidé spolu alespoň obědvají, když už nic jiného, tam si povídají, tam to sdílí a tak dále, čili určitě je to přínosné. Poprosím. Já jsem Jakub Vávra z Upolu. Já jako sám jsem doktorant a je moc pěkný, jak se podporujeme. A na druhou stranu jako si říkám, že mě trošku chybí, jako že my chceme, ale moc neříkáme, jako co taky nabízíme. Jo, že to je jakoby sami doktorandi, sám mám pár kolegů, kteří pobírají stipendium a ukážou se tam jako jednou za semestr a pak se rozčiluju, že vlastně dělám práci za ně a pobírají úplně ty samé peníze, ale že vlastně jako myslím si, že i od nás by mělo přicházet, když tohle dostaneme, tak co prostě nějaký závazek, co přesně jakoby my nabídneme a mělo by to být i nějakým způsobem specifikovaný teda i třeba v plánu, co my budeme nabízet, jako jak my se budeme rozvíjet a tak dále. Určitě děkuji. Kateřina Chroustová, Přírodovědecká fakulta Univerzity Hradec Králové. Já budu reagovat na kolegu. My jsme právě proto jsme v naší skupině akcelovali nebo kladli důraz na to zaměstnanecké postavení, kde v té smlouvě by byly definovány jednoznačně povinnosti toho doktoranda a samozřejmě ve chvíli, kdyby neplnil, tak s ohledem na to, že by to byla smlouva, by byl i mnohem jednodušeji z toho místa odvelen, pokud by teda nedosahoval slíbených kvalit. To byla jenom reakce, že jako samozřejmě je potřeba, aby jsme právě zlikvidovali ty takzvané mrtvé duše mezi doktorandy a právě naše skupina se velmi zabývala tím tématem a vlastně směrem, který by přinášel prostor pro to ty mrtvé duše právě se jich zbavit a nechat to jenom těm kvalitním doktorandům. Děkuji, určitě. Po případě vidím, že se někdo... Ještě tady jednu připomínku dáme. Jo, dobře. Mně se hrozně moc líbila připomínka, že by bylo zajímavé možná zauvažovat o výběru předmětů pro doktorandy, který budou třeba i typu soft skills, jako rozvíjení potom směrem chcít do průmyslu, tak už se na to třeba zaměřuju, nějak zapřemýšlet potom o uplatňování absolventů, to se mi moc líbilo. Moc se mi nelíbilo, nebo s tím moc nesouhlasím, aby doktorant nebyl evaluován na základě publikací. Myslím, že alespoň jedna publikace, že je určitě důležitá a velkou motivací a takovým cílem, kam by měl doktorant směřovat. Tak úplně tady s tím bodem se nestotužňuju, zbavit ho té zodpovědnosti za to vyprodukovat nějakou vědeckou činnost. Určitě, děkuju. Není doktorant jako doktorant. Tak, a teď už se mi to začínají hodně hlásit, už se mi začíná čas rozbíhat, takže já bych to potom omezil 1, 2, 3 věty a potom závěrečná věc od Martina. Není doktorant jako doktorant, není Čech jako Čech, není akademický pracovník jako akademický pracovník. Máme různé názory, že jo, samozřejmě. Poprosím. Já si jenom dovolím krátký koment. Karel Drbal, Univerzita Karlova. K tomu předchozímu komentáři, já myslím, že těch dobrých příkladů, kdy bez publikace jsou obhajitelné skvělé práce, je tolik, že naopak my si tady, jak si děláme tu špatnou službu, že nastavíme přísné podmínky a pak vlastně dostáváme PhD studenty do toho otrockého vztahu vlastně ke kvalitě školitele. A my jsme od toho, já mluvím třeba za člena oborové rady, kdy hodnotíme kvalitu doktoranda, nikoli v kvalitu školitele. A opravdu skutečně to je potřeba rozlišit. A my chceme posunout kvalitu těch studentů co nejdříve, co nejvýše, vlastně mít ten inkrement co největší. A toho dosáhneme i bez publikací. Zatím si stojím. Děkuji. Myslím si, že každý na to bude mít jiný názor. Není otázka, co je dobré, co je špatné. Je to prostě nějaký názor, pohled na svět. Tady jsem viděl 1, 2, 3 a pak ještě tam se někdo hlásil. Tak jenom 2 a... Já jenom doplním k těm publikacím vlastně tady kolegu, který mluvil přede mnou, že vyprodukovat publikaci trvá a pokud chceme mít 4leté PhD studium, tak v mnoha oborech prostě není možné mít kvalitní publikaci a během 4 let toho dosáhnout. Takže nadměrné požadavky na počet publikací vedou k tomu, že jenom aby se splnil ten požadavek, publikace nejsou moc dobré a nevede to k té kvalitě, pokud to má být měřit. Děkuji, také názor. Ale máme ty riff body, prosím vás. Musíme psát. Já mám taky ještě poznámku k těm publikacím a je to z pohledu, jmenuji se Kamila Rosolová, pracuji pro Centrum akademického psaní Akademie věd
A chci mluvit z pohledu člověka, který pracuje s doktorandy právě v oblasti publikační činnosti. Nebudu komentovat to, jestli by publikování mělo být povinné nebo nepovinné, ale myslím si, že pokud nějaký požadavek na publikace je, měla by tam být i nějaká podpora toho, aby se ti studenti to měli kde naučit. Já vidím, jak ti doktorandi, kteří chodí k nám, v tom plavou, protože vůbec netuší, vlastně, jak mají ten článek v angličtině napsat. A ty informace se sbírají sami, kde je najdou, a když jsem dělala rozhovory i třeba s vedením univerzit, tak tam se objevoval názor, že to je zodpovědnost studenta a školitele a že naučit se publikovat se dá třeba tak, že někam pošlu článek a ten recenzent mi to celý strhá a já tím pádem budu vědět, že to bylo špatně. To je strašně neefektivní. To psaní se dá výborně učit a myslím si, že to možná spadá do té oblasti těch měkkých dovedností, které by asi v tom doktorském studiu neměly chybět, a tohle je možná jedna z nich. Děkuju. Jenom já si připadám úplně jako v jiném světě. Já jsem fakt asi prožil na svém studiu něco úplně jiného. Jaká měkká dovednost? To je přece fundamentální dovednost psát vědecký článek, jo? Kdy vás prostě přijdete na doktorské studium v nějaké zemi a tam je první věc prostě rigorózní, že jo, školení tady v těch věcech, prostě se jede, maká, co to je vědecká práce v sociálních oborech a tak dále. Prostě vás paralelně školí v tom, jak to dělat, protože nestrácíte čas, to je prostě fatální. Jako. A když mi někdo řekne, že to mám zkusit tím, že napíšu na nečisto článek a mám to někam poslat, tak já nevím, co si o tom člověku mám jako takový myslet. Je to zajímavý nápad, jako jo. Ale nevím, jestli bych to financoval z veřejných peněz. Jo, ale budiš, je to taky směr, jo, ale říkám, asi mám to obrovský štěstí, že jsem to absolvoval někde jinde a sám se teda obecně za jako nějakého vědce nepovažuji a nejsem na tom závislý, jo, takže o tom si můžu takhle mluvit. Martin Fusek a jeho dvě pozitivní zprávy pro celý dnešek. Já mám jedinou, stačí? Ne, ale ne, takhle o těch, že ty názory vždycky můžou být zleva, zprava, to je do nekonečna potom. Já jsem to chtěl utnout spíš, jakože si myslím, že je konec, ale jenom ta dobrá zpráva, že ono se dějou věci, a aby to nebylo takový to, že to je všechno negativní a tohle, to já souhlasím taky s tamhle s kolegou, který říkal, teda kolega, jo, je to, já nevím, jak jsem. Ale třeba, že jo, to, co se podařilo, bylo, že jsme prosadili na tom Tačru, že jo, program ZETA, což je program pro mladý vědecký pracovníky, včetně teda studentů. A tam je možný získat prostředky, a primárně je to pro ně, prostředky právě na platy těch studentů, aby se jim to zvedlo. A je to zároveň snaha o tu mezisektorovou spolupráci. Jo. Takže není to tak, že nic nejde a všechno je špatně, ale ty kroky jsou takové malé, ale jsou tady, takže bych viděl, že není potřeba z toho být jako negativistický. Tak. Děkuju, Martine. Nejsme negativistický, vidíme všichni ty světlé zítřky před námi, ano, a já si myslím, že národní politika a její průběh nám to všechno zarámuje. Máme k tomu ty nejlepší předpoklady, si myslím. A ještě jsem chtěl říct, prosím vás, jednu věc, jako dneska na závěr, tu pozitivní zprávu. Nelžu, ale četl jsem disertační práci, která začínala tím úvodem. Despite my supervisor, I finished my PhD. Co to je za systém? Co to je za svobodný systém, kdy si doktorant může do své závěrečné knihy dovolit napsat toto a dál existovat v systému? Jo? Čili až toto někdo v České republice udělá předtím, než to dá oponentovi a svému vedoucímu práce, tak budeme tam, kde jsme chtěli být. Děkuju vám mockrát za ty příspěvky, děkuju všem v těch skupinách, že jste si jich zúčastnili. Přejeme příjemnou zábavu celé odpoledne a večer a těšíme se na setkání zítra a mnoho úspěchů ve vašem vědecké kariéře v doktorandském studiu, kteří ještě nemáte.